Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady po trošku krátký odmlce rozkecáno, zpátky, back. A klasicky vás zdraví úder na dvojice Vilko a Práža. Ahoj Vilko. Ahoj. Jak se ti stýskalo po rozkecánu? O, celkom dost, no. Povedal bych som. Mám to rád. Tak dvojici no. Si možná posrandovat, aspoň, víš. Je to tak, jo, to je pravda, no. Já to mám taky asi nejradši tohle. No a... A co budeme dneska teda probírat? Nebo jaký všechny témata tady máme? Já se omlouvám, že jsem před chvilkou stával, takže jsem totálně ještě rozespal, jo. Ale to se zlepší během podcastu. Budeme rozoberať Rangnicka, budeme rozoberať Lautara Martineza, ktorého lanáril Messi do Barcelony, Grealisha, Juventus, Pepa Guardiolu, Joana Laportu, hráčov Borussie Dortmund, Tuchela Chelsea, Šikyho 4 góly, PSG vraj nemá záujem o výmenu trenéra, Neta Philipsa z Liverpoolu a to je asi všetko. A ešte Rafa Benitéza, ak som nespomenul. Ha, oblíbenec. Oblíbenec náš, hneď druhá téma. Nervy v koncoch. Tak takže Rangnick dorazil na Old Trafford, musíme byť realisti, povedal. Ak človeka kontaktuje klub ako Manchester United, nemôžete jeho ponuku odmietnúť, prezradil Rangnick. Prvýkrát bude sedieť na lavičke tohto týmu v nedeľu v domácom súboji proti Crystal Palace, čiže to bolo včera, my to nahráme pred týmto zápasom v nedeľu ráno. Keď ma Chelsea kontaktovali, ponúkli mi len prácu na 4 mesiace bez akékoľvek perspektívy na dlhšiu spoluprácu. Pokračoval nemecký kormidelník, ktorý v Manchester United nahradil Oleho Gunnara Solskjaera. Podľa Rangnicka čakajú na Manchester United v najbližších týždňoch zmeny. Je potrebné mať viac vyvážený tým, no to sa nedá počas jedného či dvoch tréningov, priznal. Jeho zverenci sú v priebežnej tabuľke Premier League na 7. priečke. Teraz musíme byť realisti, rozdiel medzi nami a elitnou trojicou je veľký. To vlastne platí aj po zápase s Crystal Palace, ktorý ešte nevieme ako dopadol, každopádne ten rozdiel tam bude priepastný, aj keď vlastne Chelsea stratila, Liverpool a City nestratili. Yes. Takže toľko Rangnick, aké máš z neho pocity po prvej tlačovke? Tak jako velmi pozitivní, ale ono je to samozřejmě zkreslený, ještě nic neudělal, že jo. Je to sympaťák prostě, tak to asi nahrává dost veľa. Určitě. Hele, mně se hrozně líbí kombinace člověka, který je sympaťák, ale zároveň z něho vyzařuje, že ví, co dělá. A já doufám, že to jenom nevyzařuje, ale že to tak bude i reálně vypadat. Všetci asi. A určitě všetci, no, ale jako velmi jako pozitivní, já jsem s ním jako maximálně, nemůžu říct spokojený, protože ještě jako nic neudělal, ale mám z něho prostě dobrý pocit a těším se, hrozně se na něj těším se na jeho práci, líbí se mi, jakým způsobem mluví, jakým způsobem přemýšlí a snad to nebude jenom dobrý řečník a bude to i dobrý trenér, no. Tak myslím, že on už svoje futbalové schopnosti ukázal v Hoffenheime, v Lipsku a prakticky všade, kde bol. A hlavne v Schalke teda asi, no. V Schalke a uvidíme, ako to prenesie aj do Anglicka, do Manchester United. No, ale je to práve úplne něco iného, víš, to všechno, tohle sú úspechy z Nemecka. Tohle je United, úplne jiný svet, jiný druh tlaku, jiný vlastne úplne všechno, no. Takže uvidíme, kádr. Jakože, no jasně, jiný, a tak kádr, to je samozřejmě, tak ten má určitě nejlepší, který kdy měl, ale já mu hrozně fandím, já mu hrozně přeju a jsem vysoce pozitivní u něj, ale furt tam musíš mít nějaký takovej ten blok, abys prostě nebyl overhype play a neříkal si, ej, teďka vyjedeme titul, máme novýho Jurgena Kloppa, tak to prostě není, uvidíme, no. Ja by som ešte tak dodal, že podľa mňa tento scénar akože nemôže dopadnúť zle s Rangnickom. Poviem prečo, lebo ak neúspeje, ostáva v klube a na pozícii toho konzultanta, ako nevieme si to predstaviť, čo to je za úlohu, hej, že aký bude mať slovo, čo vlastne bude konzultovať, či bude s manažérom konzultovať, či bude prestupy konzultovať, ťažko povedať. Ja to neví ani on. To ešte asi nevie ani on. Ako no, 100% to neví ani on. On říkal, že to ešte neřešil na tý tiskovce. Každopádne, ak tam bude mať nejaké slovo, tak aj keď neúspeje, že nedostane toho manažera, tak Rangnicka v štruktúrach klubu, to je proste sen.
a to nevravím iba teraz, ale to vravíme už strašne dlho. My už Rangnicka ako dlho ospevujeme v našich podcastoch? No hodne dlho. Hej. Hodne, keď sa riešil Newcastle, prvýkrát na akúby sme rozprávali, že takého človeka by tam potrebovali a podobne. Mm-hmm. Hej, o tom sa uzrieme potom. Čiže tým pádom, ak Rangnick neúspeje na lavičke a pôjde do štruktúr klubu, je to proste aj tak výhra. A keď náhodou by uspel, že ten tým by hral dobre, tak Rangnicka si pokojne môžeme aj nechať. On to myslím aj sám povedal, že ak by tam bol záujem, tak že we will see, uvidíme a myslím, že aj jeho by to asi bavilo manažovať United, ale že asi to nemôže dopadnúť zle. Či ty by si radšej Rangnicka v štruktúrach klubu, keby mu to išlo? Hele, to brzní hrozně debilně, protože já jsem říkal, že bych nechtěl interim manažera, nebo že když přijde interim manažer, takže bych ho chtěl jedině s tím, že by za žádnou cenu nemohl zůstat, bez šance podpisu. No a on přijde Rangnick auto, to klidně dobře představit, jo. Takže jako to zní takhle teďka hrozně debilně, no. Ale já jsem si právě představoval jména právě ve stylu, já nevím, Lampard, Bruce... Carrick, že by to dostal na trvalo. Carrick třeba, nebo takovýhle, hlavně ty bývalý hráči a tak dále. Ale u toho Rangnicka... To je možná jako jediný, který to by to vzal jako interim a zároveň bych si dovedl představit, že to dostane i dlouhodobě. Na druhou stranu vůbec to dostat jako nemusí a nějak na tom nelpím. Prostě hele, já bych počkal do posledního dne sezóny, posledního zápasu sezóny a po sezóně prostě se to vyhodnotí. Jsme raz takovou chybu urobili, tak snad ji nezopakujeme. No jasně, minule přesně, už se to udělalo s Olem takhle, kdy se vyhráli 4 zápasy, dostal novou smlouvu a konec sezóny byl úplně tragický, že jo? Já jen dodám, že 4 Luky povedal s nadsázkou, hej, tých zápasov bolo asi 14. No samozrejme, jako ten úvod byl fakt výborný, jako, ale on vlastne, myslím, že poslední 2 zápasy před tú smlouvu, než dostal, tak prohrál a pak prohrál s Arsenalom. S Arsenalom sa mi zdá a s Wolves, ak sa nemýlim. No a potom dostal tú smlouvu práve, no a ten záver sezóny byl fakt jako hrozný, že to nebyla šance, že by tú smlouvu dostal prostě. Tak toto snáď platí aj pri Rangnickovi, no. Určitě, hele, já doufám, že hele, není potřeba kam spěchat a hlavně Rangnick neočekává něco, že by měl být v klubu jako trenér 5 let. To jsem vycítil já z jeho tiskovky, protože já jsem ještě včera v noci poslouchal jeho tiskovku. A on tam vlastně mluvil o tom, že... řekl, že by rád i pokračoval jako trenér. Mm-hmm. Nebo teďka nevím, jestli to řekl úplně přesně, ale minimálně to jako velmi jasně naznačil, že by rád pokračoval jako trenér, pokud to bude úspěšný. Ale zároveň z toho, co on říkal, tak on vůbec nemá podle mě v plánu pokračovat jako trenér 3 nebo 5 let. Protože on tam i říkal, no, když prostě na konci sezóny se uvidí, na konci sezóny se rozhodne a takhle on celou dobu mluvil, že na konci sezóny se uvidí, na konci sezóny se rozhodne a právě tam říkal, no a třeba prostě doporučím sebe, že budu ta nejlepší možnost třeba na rok a potom za rok se veme zase někdo jiný, jako jsem to udělal v Lipsku, kde on prakticky doporučil, že on už věděl, že za rok se podepíše Nagelsmann, nebo možná už ho podepsal. Že prostě Nagelsmann věděl, že začne až za tu další sezonu, no a on to na tu sezonu vzal jako trenér, aby připravil tým Nagelsmannovi. To isté urobil vlastně, aj keď išel manažovat Hasenhüttl, ak sa nemýlim, že on tam bol vlastně rok pred Hasenhüttlom, nenašla sa nejaká vhodná alternatíva, tak to vzal on rok odmanažoval a potom prišiel Hasenhüttl. Potom vlastně opäť bol Rangnick a potom bol Nagelsmann. Jo, a tohle mne přijde jako jo, hrozně super, já bych tohle hrozně chtěl v United. Jakože, já bych asi nechtěl Rangnicka jako někoho, kdo tam bude 5 let. A jako nic jako proti němu. Hele, ve finále třeba se bude vyhrávat a nebude důvod to měnit. No jasné. Proč by byl, že jo? Na druhou stranu, mně se hrozně líbí tohle, že já bych byl nerad, aby ztratil tu pozici, víš, aby se někdy dostal do té pozice, že prostě začne hodně prohrávat, prostě jako byl tam třeba teďka Solskjær, že ztratí důvěru těch hráčů nebo něco. Ale mně se hrozně líbí tahle myšlenka, že tam máš člověka, který v momentě, kdy tam není vhodný manažer, tak jde trénovat on, ale ten člověk, mně tohle přijde hrozně krásný, jakože ten... Že nosí myšlenku toho herného štýlu, jo, toho všetkého prostě a v případě, kdy tam někoho adekvatného nenájde, tak on je nositelem těch myšlenok, jde manažovat. Ale že kámo dá na stranu takhle to ego takovýmhle způsobem. Mm-hmm. Je to až neuvěřitelný, jakože... Jako já si myslím, že dokážu s tím egem hrozně dobře pracovat, ale tohle si nedovedu představit, že bych trénoval třeba Lipsko a bych řekl, jo v pohodě, já to teďka otrénuju, připravím to, budu relativně úspěšný, no ale vím, že po sezóně už pokračovat nebudu a přijde někdo jiný.
To mě, a neudělat tohle jednou, jakože v situaci, kdy nemáš na výběr. Jako to neměl třeba Ole, víš co? Je prostě ten by tu práci jinak nedostal, ale on by jinak dostal ten Ragnik, on může jinde trénovat. A mně tohle přijde hrozně, hrozně hezký, no. Takže a hrozně bych tohle chtěl i v United jako po dlouhodobý stránce, že prostě, hele, v létě máme nějaký očekávání. Teď jako Zidane v tenhle moment absolutně padl a je nereálný, aby přišel Zidane podle mě i v létě, nebo kdykoliv, dokud tam bude Ragnik, můj point, můj pohled. A za mě jako jediný dvě možnosti jsou Ten Hag a Pochettino a pokud se v létě nepodepíše jedna z nich, tak to, tak tam možná zůstane Ragnik. To je jenom můj jako pohled, hele, vím, že jsme tady chvilku s Ragnikem, ještě se neodkočoval ani jeden zápas, ale cítím tohle jako nějaký dlouhodobý pohled a myslím si, že jak on by to jako mohl vidět, že to nebude takový, že no, tak nevyšel Pochettino nebo nevyšel Ten Hag, který presuje, tak vemem Zidana, který nepresuje a nerotuje. To, čo vlastne úplne opak. Dlhodobo rozprávame, že Lipsko tak funguje. Vieme, že oni si veľa manažerov vychovali aj v Salzburgu. Napríklad teraz Jesse March, ktorý teraz síce v dosť ohrození hovorí sa o tom, že už aj skončí, možno už aj skončí na lavičke Lipska. Tak on začínal ako asistent, myslím práve Nagelsmana alebo Rangnika. Potom šiel trénovať Salzburg a potom išiel do Lipska. Hej, že on ale presne to bol manažer vychovaný na to, aby trénoval Lipsko, aby mal tam tie myšlienky, aby tam bol ten pressing, proste Rangníková škola, ďalší človek. Hej, a takto si to pekne prešiel tými rôznymi štádiami, až manažuje aktuálne Lipsko, aj keď sa mu veľmi nedarí, ale proste tie myšlienky Rangníka tam má rovnako Nagelsmann a rovnako Hasenhut, však vieme, ako on tam lieta, hej, totálny blázon. Yes. Takže asi toľko. Inak, čo sa týka Rangnicka, tak má celkom priateľný úvod, aspoň čo sa týka súperov. Má tam Crystal Palace, Norwich, Brentford, Brighton, Newcastle, Burnley, Wolves, Aston Villa, West Ham, Burnley, Southampton, Leeds, Watford. To sú jeho prvé zápasy v Premier League. To je hodne dlhá séria. Hodne dlhá séria, samozrejme vieme, Crystal Palace dneska veľmi nepríjemný súper, vie potrápiť West Ham, tam je Aston Villa, hej, akože sú to súperi, s ktorými sa dá stratiť, ale nemá tam žiadne nejakú náročnú sériu, že by teraz mal 5 zápasov proti veľkej šestke po sebe, má celkom taký veľmi priateľný úvod na rozbeh, tak snáď sa toho chytí už hneď dneska, respektíve snáď sa chytil toho už dnes a bude to pokračovať nejako priaznivo. Teoreticky až do toho januára máme celkom priateľný žreb v lige, ale možno až do februára. Mm-hmm. Jo, souhlasím. Hele, ja som z neho ako veľmi pozitívny, teším sa na nej a uvidíme, co všechno přinese. No, ale pro mě asi nejdůležitější, nechci říct, ať tahle sezóna dopadne jak chce, to určitě ne, ale jako mně se líbí, že hele, takhle, my nevíme, jakou on dostane roli, jo. To je právě na to. Aby to nebyl nějaký poradce, který má jeden hlas a hlasuje tam dalších 10, jo. Což by bylo pěkně v prdeli, ale já obecně bych chtěl Ragnika jako člověka, který on o tom rozhoduje. Ať jdou všichni, kdo tam jsou, klidně ty vole na pracák. A ať prostě fotbalový rozhodnutí dělá Ragnik. Ať je to prostě podle něj. A to je, já doufám, že problém je, že tu z toho roli toho sportovního dostal Fletcher, ne? Nedávno. Ne, on má technického riaditeľa a je tam ještě potom John Murtok, ktorý má tú športovú stránku. Ale aj Fletcher tam má veľmi, veľmi veľké slovo. Oni sú keby, že dvojica, akože nejaké tie úlohy majú rozdelené, že Fletcher no, a ten John Murtok. Jo, tak ja bych ich dvojici přesunul do nejakého iného sektoru a nechal ich tam Ragnika, no. V ideálnym prípade. No kľudne môžu traja. Na druhú stranu Fletcher je dlho v klube, myslím, že ako hráč. Potom samozrejme bola nejaká pauza, ale už je nejako dlhšie v klube. Murtok tam už tiež, ak sa nemýlim, tak to nie je, že nový pracovník, ale tiež len nejako predelený, že už tiež pracoval v štruktúrach klubu. To už idem trošku z hlavy, neviem. Každopádne aj Rangnick potrebuje okolo seba ľudí, ktorí už v klube pôsobia. Ale jo, to určite. Zase úplne to do novej takéto štruktúry. Ale nebo takhle, inak to řeknu. Ja neříkam, že by to měl dělat sám, ale ty fotbalový rozhodnutí by měl za mě dělat sám. A na to nepotřebuješ být ve strukturách klubu, aby si věděl, jakým stylem by měl ten tým hrát. No jasné, určitě ne, ale potřebuješ pracovníka, který už v klube působí okolo. Určitě, seba. No to jednoznačně, ale to jednoznačně. Na ty věci okolo, na ty věci, které jsou v klube zvyklí, i na nějaké administrativní věci a tak dále určitě, ale na věci, kdo by měl být další trenér, nebo jakým stylem by se mělo hrát, jaká filozofie by se měla udržovat, tak na to nepotřebuješ být ve strukturách klubu.
No jasné. Za mě, jako tam prostě právě potřebuješ nějakou jasnou vizi a já jsem trošku alergický na bývalý hráče momentálně po Olem a po Kerikovi. Vím, že Kerik byl výsledkově úspěšný a to tady asi nebudem rozbírat do detailu. Ale ja celkovo som tých bývalých hráčov, ale to sa netýka iba Oleho Solskjaera United, ale pozrime sa aj na Pirla v Juventuse a jo. Na všetky ďalšie prípady. Hej. Jo, takže... ja som na tohle fakt jako momentálne po tom, co tady byl Ole a udělal ale dobrou práci, neříkám, že ne, ale byl brutálně chráněný, už už by bylo prostě dávno pryč nebýt bývalý hráč. Pak to dostal Kerry, který sice měl dobrý výsledky, ale za mě si tam šel jenom udělat prostě jméno. S tím, že prostě on posadil Ronalda, aby se říkalo, že je to ten, kdo posadí Ronalda a až za rok, dva bude mít dostat angažmá, jak se řekne, jo, tenhle trenér má kulep, že posadil Ronalda. Ale uhrál remízu v Chelsea. Já vím, hele, jo, uhrál remízu, ale prostě byli jsme mnohem horší než Villarreal, který hrál někde tam v druhé polovině španělské ligy a byli jsme prostě horší jak oni. Jo, a s Arsenalem to byl dobrý zápas, ale i ty sestavy, co tam dělali, já prostě... Prostě borec, víš, borec je tam celou dobu s Olem a stejně ti tam narve toho Freda s McTominayem do té zálohy a ten Van de Beek nedostane tu šanci. Dostane tu šanci jenom tak alibisticky a místo Bruna na post, kde ho nikdo nechce vidět. Nevěřím tomu, že jediný fanoušek, který aspoň trošku přemýšlí a viděl hrát Bruna, viděl hrát Donnyho a viděl hrát McFreda, tak nevěřím tomu, že by ho chtěl místo Bruna. Tak prostě každý ho chce do té zálohy, do té dvoučlenné zálohy. A prostě on je tam 3 roky a stejně to neudělá a stejně ti to nevymění. A tam prostě nějaký jako progres nebo něco takového úplně. On prostě udělal ty nejvíc klasický změny, který všichni chtěli vidět. A i toho Maguirea, teď on by ani toho Maguirea nevyměnil. Teď on jediný důvod, proč ho vyměnil, bylo, protože nemohl hrát kvůli červený. On by se teďka vrátil, no ne, on by se vrátil, on se vrátil a hned proti Arsenalu hrát základu. Teď posadili Bejho, který byl výborný proti Chelsea a hned ti tam narve zase toho Maguirea a prostě jo. A kdyby byl zdravý Lukáš, tak hraje i Lukáš, jsem o tom přesvědčený. Hrajou úplně ty stejný hráči, on nevymění jedinýho hráče. Tak Sancho byl jediný, koho on vyměnil. Já vám popravdě, já jsem tak jakože zvedavý a možno to o 2 měsíce aj pochopíme, že Rangnicka máme za člověka, který rozumí futbalu, presuje, blablabla. Jsem zvedavý, že či Donny bude hrať pod ním. Pretože podľa mňa, keď už Donny nebude hrať pod Rangnickom, nevrajím, že či hral teraz prvý zápas proti Crystal Palace, to je proste prvý zápas po 3 dňoch, tam to ešte môže sadiť Rangnick na nejakú klasiku, hej, z minulých zápasov podľa mňa, je to dosť možné, že ten obraz on si o hráčoch podľa mňa ešte moc neurobil. Ďalšia vec je, že síce videl zápasy s Chelsea a Arsenalom, aj s Villarrealom, ak sa nemýlim, ale stále proste tých hráčov nevidel na tréningu, ale keby Donny nedostal šancu v najbližších, poviem, 5 kolách pod Rangnickom, tak problém možno je aj u Donnyho. Určite. A to uvidíme. To uvidíme. A to uvidíme práve, teraz. No? Lebo doteraz to bolo také, že Donny prečo nehraje, však hrá výborne, keď hrá. Ale na druhej strane, keď už nedostane ani pod ďalším manažerom šancu, navyše pod manažerom, ktorý uznáva futbal, ktorý by mal Donnymu sedieť, tak už niekde asi chyba musí byť. No. Určite. Že nebude to len také, že Ole, nemá rád Donnyho, ale možno fakt už bude aj chyba niekde v Donnym. To už... Určite. A to uvidíme. Ja som na to taky zvedavý a klidne tam je prostor pro tohle. Ale zatím, co sme videli na hřišti, tak to smysl prostě nedává, protože Donny, když nastoupil na té 6, tak byl výborný. Prostě byl výborný. To je jako, že on nehrál dobře proti Villarrealu. Nastoupil na 10, který prostě není jeho post. Není. To byl jeho post 4 roky zpátky. A na tomhle postu má hrát Lingard v momentě, kdy teda nehraje Bruno. Souhlasím. A nemá se tam spát Donny, který prostě na to není. On je prostě neobratný, pomalej na tenhle post. Zatímco a není ani tak kreativní, ani zdaleka jako Bruno. On prostě je právě dobrý do toho, že on je dobrý v soubojích a z té defenzivnější pozice je i nebo na tu defenzivní pozici je i dostatečně kreativní. No. Takže tak, ale jo, ok. Benitez. Yes, Benitez. Benitez zůstává manažerem Evertonu. Majitel mu poskytne čas. Jeden den jste v krizi a další den slavíte úspěchy. O tom fotbal zkrátka je. Rafa je dobrý manažer a horší výsledky jsou z velké části zaviněné zraněními. Za 2 týdny bude mít k dispozici kompletní kádr, mezi tím se výsledky určitě zlepší. Nepochybuje majitel Farhad Moshiri. Moshiri se vlády ujal nad Evertonem v roce 2016
a doposud investoval už přes 500 000 liber. Benítez prakticky celou dosavadní sezónu postrádá střelce Calverta Luena, k dispozici není ani stoper Jeremina. Rafa potřebuje čas, aby týmu vtiskl své myšlenky a dostane se mu podpory ze strany vedení. Manažery čas potřebují. Nepochybuji o tom, že před sebou máme povedenou druhou polovinu sezóny. No, tak ty až tam Rafa vtisne svoje myšlenky, jak se na to nebude dá dívat už vůbec. No, to jsem chcel aj ja právě jakože vyzdvihnout, že ty myšlenky. Ďalšia vec je, že sice Moshiri povedal, že dá mu čas. Pozrieme sa na Everton, aktuálne v nedeľu do obeda 15. miesto, v pondelok, teda vlastne dnes hrajú večer s Arsenalom. Ak prehrajú, opäť sa prepadnú a prepadnú sa možno už skoro až do zóny zostupu. Nie akože nie úplne do zóny, ale už tesne nad tú zónu zostupu. A ja súhlasím s Moshirim, že akože keď má zraneného Calverta Lewina a Jeriho Minu, ktorý je proste, jak sa to povedať, tým hlavným členom tej obrany, že fakt bez Jeriho Minu to je v prdeli a nemáš Calverta Lewina, že je to problém, plus nejaké ďalšie zranenia, že hráš s útokom Townsend, Demaray Gray a Rodon, tak toho veľa asi nevyhráš, hoci vieme, že jeden čas tam Gray a Townsend mali celkom dobrú formu. A je tam aj Charleston, ale jo, pozor. Ale on sa tiež vrátil až teraz niekedy, možno 3 týždne dozadu. OK. Ak sa nemýlim. Takže na jednej strane súhlasím, ďalšia vec, ktorá hrá v prospech Beniteza je to, že Moshiri by do toho natankoval veľké peniaze aj toto leto, ale oni majú dosť veľký problém s finančnou fair play, takže toto leto vlastne nekúpili nikoho, iba Townsenda a Greya za 1,5 milióna. Čiže toto je ďalší problém, že ten Rafa nedostal nejaký support v lete, ale aj tak si myslím, že ten káder sa nemôže pohybovať na takýchto priečkach. To je akože úplný škandál. 15. miesto, vravím, po víkendovom kole, možno už budú až za Lícom, hej, takže budú v nejakom 16. mieste a to už je problém, to už je veľký problém. Takže ja si myslím, že toto vyjadrenie možno bolo aktuálne v piatok, hej, že dostane šancu, ale prehrajú s Arsenalom a podľa mňa Benitez out. Ja neverím tomu. Ja neverím tomu, že ak fasnú ešte s Arsenalom, nebude nejaký vyšší rozdiel, takže sa tam udrží. Ako fakt budú úplne tesne nad zónou zostupu s tým rozpočtom. A jediný, kto ich zachrání, je proste iba Sam Allardyce. Hele, hlavne ako nechceš, aby Rafa Benitez vtiskl svoje myšlenky do tvýho týmu. No, tak asi zjavne to chcú, no. Asi ten základ, jako co bys neměl jako minimálně chtít, prostě. Za mě je Everton jeden z takých tých fakt týmov, ktorí absolútne nemajú tiež nejakú myšlienku alebo niečo. Nemajú vôbec nic, kámo, sú úplne stracení. A pritom majú akože majiteľa, ktorý dá do toho prachy. Hej? Ale oni absolútne to nedokážu akože podľa mňa pretaviť akože futbalovo na ihrisku. Yes, ale víš, co je hele, ten problém Evertonu? To je presne ten sportovní ředitel. Protože oni mají všechno, oni mají zázemí, mají finance, mají fanouškovskou základnu, mají historii, mají kvalitní kádr, ale nemají, oni vlastně neví vůbec, co chtějí hrát, nebo ono se to mění. To bylo prostě, hej Rafa Benítez je velký jméno, tak ho pojďme vzít. Mně to přijde jako West Ham před Moyesom. Jo, úplně, ale že úplně. To je přesně, West Ham a Everton vždycky byly ty kluby, co mají hrozně peněz, ale je to tam totální zmatek, že to nedokážu investovat. A ve West Hamu to prostě zachránil Moyes. Otázka je, co bude, až Moyes skončí. Podle mě to bude zase úplně v prdeli, protože oni tam furt nemají nikoho, kdo by to tam vedl po sportovní stránce a řekl, pojďme najít někoho, jako je Moyes. Víš jak? A to tam prostě nebude, tam se zase veme někdo jiný, tam se to veme, hej, teď jsme bojovali o Ligu mistrů, tak pojďme vzít někoho velkého a vemu někoho na styl Benítéze, vemu Vilaše Boaše třeba. Víš, že to je právě ten kterému možno Antonio v útoku vůbec nebude sedět. A no právě, víš, vemu někoho, kdo si řekne, ježíš Antonio, tak to tam vůbec nechci, chci tam někoho, kdo je fotbalovější, víš co. Takže to je přesně tam musíš tam mít nějakou dlouhodobou prostě koncepci, musíš vědět, co chceš hrát a co chceš dělat a to je podle mě ta nejdůležitější věc. Mají to v City, mají to v Liverpoolu, protože tam mají dlouhodobě Kloppa s Guardiolou. Co se stane v Liverpoolu, až tam nebude Klopp? Velmi velká otázka. Souhlasím. To neznamená, že Liverpool má tohle dobře pořešený. Oni mají jenom Kloppa, který momentálně prostě je v tom výborný. To stejný West Ham. Sice Moyes tam je chvilku, ale Moyes tam má tak kompletní kontrolu, že to celý stojí na něm. Ale až on zmizí, tak jaký to bude? Jo? Mm-hmm. Já jsem relativně přesvědčený, že v City to stejně bude fungovat. Protože já mám hodně, jako
já prostě tomu vedení City jakoby věřím asi jako nejvíc. To je, za mě mají fakt oni nejlepší vedení. Ale za mě se to ukáže až o 2 roky. Ale za mě taky, ale za mě už předtím, než tam byl Pepek, tak to jako dávalo prostě smysl. Ne vždycky všechno vyšlo, ale nikdy to nebylo tak, že by vzali jednoho trenéra, který je Mourinho, potom Guardiolu, potom Benítéze a potom Pochettina. Víš, že prostě vím, že to nebyly jako stejný typy jako Guardiola, ale dávalo to smysl a každý ten manažer chtěl hrát relativně podobným stylem. Relativně, neříkám, že všichni chtěli hrát stejně, ale bylo to všechno o pozitivním fotbale, všichni chtěli hrát fotbal a relativně na sebe navazovali ty trenéři, no. Nebo určitě víc než v jiných klubech, no. Mm-hmm. A každý další byl asi trochu level vyšší možná i. Taky, no. Ale nevíš, nevěřím tomu, že když odejde Guardiola, tak vemou Zidana. Víš, jakože nevěřím tomu. Ani já nevěřím, no, jakože, povím to takto jako futbolový fanoušek, že snad se to ani nestane, hej, jakože. No, já si myslím, že tam bude koncepce, že prostě přijde někdo podobný Guardiolovi. Neříkám, že bude stejný, to nikdo neexistuje, ale přijde někdo, kdo taky bude chtít držet míč, hrát ofenzivně a využít ty hráče, kteří tam jsou, aby to nebylo, že styl Mourinho, nechci Bernarda, ale chci tam... Sisoka. Tak, Sisoka, prostě vysoký hráče. Vysoký silný hráče, který tam prakticky vůbec nejsou. Že jo, v tom alebo nějakých závodníků z bezloptovej techniky. Přesně tak, no. Takže tohle si myslím, že City je fakt nejlíp vedený klub momentálně. Takže s Bayernem jsou nejlíp dva vedený kluby, no. Takže tak a myslím si, že City se to nestane, ale u těch dalších jiných týmů. To bude jako velká otázka. A třeba Everton, mimochodem, kvůli kterému začala tahle téma, tak ten je jako s tím úplně, jako ty jsou úplně v prdeli. Jakože úplně. Za mě ještě takých těch větších týmů určitě ještě je Tottenham, který vlastně išel od Pochettina k Mourinhovi a teraz se išel ku Contemu. V průběhu 2 roků vystřídal těchto troch manažerů. To je totální úlet. A ještě mezi nimi byl Santos. No, na něho jsem aj zabudol. Tak Santos, Conte, no, dajme tomu ještě, ale... Jo, tam to nejde tak hrozný, no. Pochettino, Mourinho je jakože dost velký skok. No to je úplně mimo, že jo. A ten Everton si ještě nějak chcel, jsem k tam skočil do té myšlienky. Jo, no, jako nic, jenom jsem spíš chtěl říct, že on je ten klub, který by přesně potřeboval někoho, kdo to povede po té sportovní stránce. A já si, kámo, myslím, že do 10 let bude pozice sportovního ředitele nejvíc důležitá ve všech ohledech. Že prostě ten klub, který bude mít kvalitního sportu, on se to prakticky už děje teď, ale za 10 let, nebo do 10 let si myslím, že to bude čím dál víc stoupat, protože to, jak se mění manažeři, tak ten jejich čas na lavice se čím dál víc zkracuje. Kontrakty se už dávají dost krátké, hej, Conte dvojročný, jak se nemýlím. Právě. A všechno se to zkracuje a myslím si právě, že ta dlouhodobě, všichni mluví o dlouhodobě, ale nikdo ve finále nemá pořádně sportovního ředitele, který by nad tím měl jasnou ruku a nedělal A, B, víš, nedával příklady. Možno mají jasnou ruku, lebo určitě, myslím, teraz si nespomínám na toho meno, který to tam celkom akože riadí v tom Evertoně, tak akože, který by to mal usmerňovať. Oni možno mají tam, každý klub má někoho, čo sa tomu venuje, čo má nějaké slovo, ale nepremýšľajú nad tým futbalovo. No, sam, jasně. Tak jako nemajú také tie športové myšlienky, ako napríklad ten Rangnick, hej, alebo že proste oni proste pozrú na to meno, tak meno ako meno, hej. No povedia, práve, že dáme mu ale v ten financie. Moment tam za mňa není koncepce, v ten moment tam za mňa není. Proste, ako to je človek, ktorý není na svém místě, není to správny človek, ktorý by měl vést klub po sportovní stránce. Já říkám, může mít spoustu kvalit a s velkou pravděpodobností ty kvality má, protože jinak by se na tu pozici nikdy nedostal, ale neměl by klub vést po nějaký koncepční dlouhodobý stránce. Ale by to mal mít okolo seba lidí, kteří mu s tím pomůžou. Už keď je na té pozici. Za mě ani ne, který by to měl být. Za mě by on by prostě ten člověk měl být na té pozici, kde vyniknou jeho silné stránky. A evidentně ten, kdo dělá v Evertonu, tak jeho silné stránky určitě není dlouhodobý plánování sportovní strategie. To určitě není. To prostě vidíme na těch výsledcích. Tak to je. Stejně jako to nebylo u Eda Woodwarda. Prostě nikdy nebyla jeho disciplína. A velké to je, jo, to bylo jeho. Prosím? Velké jména, to bylo jeho. No jasně, jako prostě právě. Woodward nemal problém priviesť, prostě povedal, že dáme 100, tak dáme 100, přišel Pogba.
Aj, akože Woodward bol v tomto smeru akože vynikajúci, ako nikto ne, nemôže povedať, to, že by... To je ako, a Ed podľa mňa ve svojí práci byl jeden z nejlepších, pokud ne nejlepší na svete. Protože to, co on dokázal udělat s marketingem, tak to je jako jiný svět. Prostě United jsou sedm let v prdeli. Jako reálně jsou úplně v prdeli. To je jako úplná tragédie. Posledních 7, možná už 8 let. Nevím, jak dlouho to je, co Fergie odešel. Ale to jsou tak v hovnech celou dobu. A stejně tady chodí Ibrahimovič, Pogba, Ronaldo, Sancho, Varane. Jakože fakt bomby hráči. A... Asi jsme furt v prdeli. Ale o co jakoby jde, tak on dokázal tyhle hráče přivíst. Ale právě on, kdyby byl v té pozici, kdy on by ty hráče nevybíral, ale jenom by mu řekli, přiveď tohohle, a on by přivedl ty hráče do té koncepce, tak on by, kámo, byl nejlepší člověk na svém postu. Že on co dokáže s marketingem a jaký hráče dokáže přinést, tak on je prostě v tomhle král. No. Jenom nesmí rozhodovat o tom, koho práve vzít. No. Nemôže povedať Mourinhovi, že stopera ti neprinesieme, keď to chce Mourinho. Tak, jeden z najväčších manažérov 21. storočia chce stopera a Ed Woodward mu povie, že ho neprivedieme. Jo, a to je práve špatne, že on nesmí rozhodovať o tých fotbalových vecech. A takhle to je ve spoustě jako dalších klubů, no, kde proste je hrozně důležitá pozice toho sportovního ředitele. No. Alebo ešte uvedem iný prípad, už som tu raz vytiahol, Mourinho v Chelsea v tom prvom alebo druhom roku chcel nejakého útočníka. Ja už si nepamätám, aké konkrétne meno chcel Mourinho, ale Abramovič mu miesto toho útočníka priviedol Ševčenka, ktorého vyslovene Mourinho nechcel. Jo, no jasne. A tak v Chelsea, ako tam je to známy, že tam ako to tam funguje. Jo. To... Messi ho lanáril do Barcelony. Som rád, že som zostal v Interi, hovorí Lautaro Martinez. Je pravda, že Messi ma chcel vidieť v Barcelone. Keď sme prišli do národného týmu Argentíny, veľa sme sa rozprávali. Leo mi povedal o situácii v klube, ale vždy som bol pokojný a chcel som predložiť zmluvu s Interom, pretože sa tu cítim dobre. Som rád, že som zostal. Moja rodina je v Taliansku šťastná. Martinez hrá za Inter od roku 2018, kam prestúpil z Racingu Argentína za 25 miliónov eur. V tejto sezóne strelil 8 gólov v 14 zápasoch série A. Argentínčanovi vyprší zmluva v roku 2026 až. Doteraz tam mal, ak sa nemýlim, nejakú klauzulu na 111 miliónov. Nevieme, či tam je aj, či tam už je není, aj teraz, ale... Není, 100% není. Výborne, takže už tam nie je. A Lautarovi to celkom sedí v tom Interi. Inter mimochodom pod Inzaghim hrá veľmi zaujímavý, veľmi pekný futbal. Začína sa o tom písať, takže už začína asi pomaličky celkom fungovať. Na druhú stranu, to, že je v Interi šťastný, jedna vec, uvidíme, ako to bude ďalej pokračovať s tými predajmi, financiami a podobne, ale akože sedí mu to tam, no. 8 gólov, 14 zápasov v sérii, a to nie je akože zlé, to by som povedal, že celkom fajn. Jo, a momentálne je tam číslo 1, no. Odešiel Lukaku, teďka on je ta hlavní hezda. A tak tiež báli, hej. Ale to, určite, neříkam, že by nedával góly, že by nehral dobře a tak dále, válí, ale dřív to bylo tak, že prostě Lukaku byl ta hlavní hvězda. Teďka je to Lautaro. No tak to určitě ano, tak Čeko se nemůže no. A to si myslím, že mu i vyhovuje, víš? Že to je to příjemný podle mě pro něj. On chce být jako, že ta hlavní hvězda, on chce být to číslo 1. No a Interu se daří nadále, takže proč chodit někam jinam, no? Letos znova budou útočit na titul, to je zatím teda jako pár bodů jim tam schází, ale budou zase určitě útočit na titul. Za mě jsou i největší favoriti, i když teďka jsou, myslím, třetí až. Ne, už jsou druhý, lebo Neapol zaváhal za Atalantou 2-3, remizovali so Sassuolom 2-2 předtím, yes. Takže vlastně po tom kole, které už skončilo, čo se týká tej velké šestky, alebo ako to povedať v Taliansku, tak ACčko má 38, Inter má 37, Neapol 36, Atalanta 34. Tam je yes. To akože fakt vražda medzi týmito. Yes. A to ja si pamatuju, že snad 3-4 týdny zpátky Inter strácal asi 10 bodů, nebo je cakýho. No dosť veľa, ale práve Neapol začal brutálne strácať. Neapol v lige z posledných 5 zápasov vyhrali jeden. No a jako za mňa Inter vyhraje tú ligu. Ja kdybych si měl na někoho sadit, tak si určitě vsadím na Inter.
A ja teď, popravde vsadím si na Inter, ale ja hrozne fandím AC-čku. Jako taky, jako jasně, jako já bych hrozně chtěl, aby Zlatan získal jako ten titul, takže jako kámo, to je jako jednoznačně. To bylo brutálne. A možná kvůli tomu Hakanovi, že odišel z toho ATčka, vieš, ATčko vyhrá titul pred Interom, to by byla tiež krása. Yes, to by bylo super, no, ale jako, ale když s něho sejí, tak určitě sázím na Inter, ten kádr je podle mě prostě lepší. Rozhodně, určitě ano, že Inter, a ještě ta Atalanta může kludně zamiešat tými kartami. Na titul tím bych to přál možná, no i když ne, ATčko má Zlatana. ACčko má Zlatana, ja fandím tiež ACčku, navyše prešli si dosť veľkou krízou, vidíme, že ešte to nie je teda na tú Ligu majstrov, na ten top futbal, aj keď posledné kolo Ligy majstrov ešte možno niečo zmení, ale myslím si, že už sa zastabilizovali v takej tej veľkej, alebo ako to povedať, takej tej Lige majstrov v Série A, že budú tam už asi pravidelne, teda ak to sa to nejako nezmení, ale že už sa to dáva v tom ACčku dokopy, takže veľký big up pre Pioliho. A uvidíme, ako to pôjde ďalej, ale ja je hrozne fani Macečku. Hrozne fani Macečku, prešli si veľkými sračkami za tých posledných 10 rokov. Súhlasím, no. Takže by som im to veľmi prial. Mimochodom Juventus aktuálne 24 bodov, Atalanta 34. Ako rozdiel 10 bodov s tým, že Juve má o zápas menej. Takže 7 možno, a to je akože dosť veľká priepasť. Ale furt je ako ešte čas. Akože, no, takže... Furt je čas, no ten Neapol teraz stráca, tak uvidíme. Či tam náhodou nevyskočí práve Juventus alebo Fiorentina a AS Rím. Uvidíme, no. Uvidíme. Každopádne fandíme Rossoneri. Here we go. Kesi, jo, taky ACčko, jakože, jako myslím si, že vyhraje Inter, ale ACčko jako fandím a přeju jim, protože prostě bylo by hezký, kdyby Zlatan vyhrál. Akorát já se bojím, že on kdyby vyhrál titul, tak skončí, tyvo. Ne. Teraz nevím, či vyšla už jeho kniha, alebo iba nějaké útržky, alebo něco, ale asi to bylo právě z té knihy, že chce hrát do ďalšieho roka. Že aj už povedal, on chce ísť na majstrovstvá sveta. On to povedal, že chce predĺžiť kontrakt o ďalší rok. Takže Zlatan na 99% proste je tu ďalší rok. To je fajn. Je to frajer, ten Zlatan. Poď Jacka Grealisha. Grealish priznáva, minulý rok sem málem přestoupil do Manchester United. Jacka Grealisha si během loňského letního přestupového období vyhlídl bývalý manažer Manchester United Ole Gunnar Solskjaer, ale on se rozhodl zůstat ve Villa Parku a podepsat novou dlouhodobou smlouvu do roku 2025. Byl jsem opravdu blízko odchodu, ale nakonec se nic nestalo. V sobotu jsme hráli s United předsezónní zápas a já jsem neměl hrát v pohárovém utkání v Burtonu. Ale po zápase s United jsem řekl Christianu, výkonnému řediteli Aston Villa a svému agentovi. Pokud neodejdu, podepíšu novou smlouvu. V úterý ráno jsem tam šel se svým psem, podepsal jsem smlouvu a ještě ten den jsem hrál. Všichni jsme se dohodli na klauzuli a pokud ji nějaký tým uplatní, je to výhra pro všechny, protože to znamená, že jsem měl neuvěřitelnou sezónu a Villens dostanou 100 milionů liber. Já jsem jenom rád, že Grealish jako není v United, takže... Ty vole, to by byla až třetí možnost na desiatku. No, ne asi. A to mimochodem nemyslíme tím Donnyho, ale myslíme tím Jesseho. Aby někdo neřekl, že ej, on je lepší jak Donny. Takže... Takže tak, ale akože no, nechápem, že prečo Grealish před rokom, keď si vezem tu situáciu, že ako to má byť, akože miesto Sancha, že by asi ho chceli, jo, že Sancho... Asi jako na křídlo, no. Na krídlo miesto Sancha, že Sancho nevyšiel, tak berieme Grealisha. Ty vole. Koncepce. Ako jedine mi to dáva zmysel. No. Cože? Ako jedine tak mi to dáva zmysel, že nevyšiel Sancho, no, tak berieme Grealisha. No to je, hej, nevyšiel jeden anglický talent, veme minejho. Bomba, ja som ty pičo, už jsem tak rád. Hej, ja tak věřím, že tohle se nebude dít pod Dragnikem, no. To je, doufám, ty vole, jenom, no. Snad ne. Snad. Uvidíme. Snad. Tyhle, tam nějaká víra. No a každopádně jako Grealish bych určitě v United nechtěl. Je to výborný fotbalista, o tom žádná, ale absolutně ho nepotřebujeme. Byl by tam úplně k ničemu. Ani by nehrál jako. Už teraz je tam velký pretlak těch hráčů. No právě tam, jako místo koho bys ho tam chtěl rád. Je tam Rashford, Sancho a Greeny. Místo koho by hrál z těch tří. Za mě jako by byla čtvrtá možnost, že jo. Ale zas... Tak opäť United už nechcem veľa, len tak povedať, že podľa mňa sa situácia v lete dosť zmení a odíde Eddie, ktorý teraz ho trápia zase zranenia, odíde Lingard, odíde Martial a možno sa tam nejaké miesto jedno uvoľní pre nejakého hráča. To je pravda, ale ja přeju si, aby Lingard zústal, podepsal smlouvu, hrozne ho chce.
Uvidíme. A myslím si, že je šance teďka, když přišel Rangnick, on bude podle mě hrát víc. A na dlouhodobo, přišel Rangnick, takže možno tam nějaká šance bude. Ještě dodám další věc, že vidíme v posledních zápasoch Amada Diala ukazovat se na lavičke a podobně, tak možno i on bude tím hráčem, který by to možno mohl dostat nějaký priestor, keď Martial a Lingard, alebo minimálně ten Martial s Cavaním odídu. Jo, ale Diallo půjde hostovat s ním někámo. Je to dost možné, už mali zvletě, ale se zranil. No. Jo, to je podle mě skoro jistý, že půjde hostovat zimně. To by musel úplně se nějak zbláznit teďka za ten měsíc na tréninku, úplně tam všechny ničit, aby přesvědčil Rangnicka, ale podle mě půjde hostovat. A prostě v létě se vrátí, to o tom jsem přesvědčený a podle mě jakoby v uvozovkách nahradí Cavaniho, i když samozřejmě Cavani je útočník. Ale možno Greenwood se přesune už přijat do útoku. Přesně. Juventusu hrozí zostup a Nedvědovi vezeně. Talianská finančná policia sa momentálne zaoberá účtovnícom Juventusu. Nedved je v týme účastníka Serie A pri príchode všetkých posíl svojím podpisom. A svojím podpisom potvrdzuje transfery. Trošku blbá veta. A práve pre prestupy za uplynulé 3 roky je spoločne so šéfom klubu Andreom Anelim a ďalšími 4 manažermi v radáčiku polície. Klub mal podľa úradov manipulovať a s hodnotou hráčov, aby vylepšil svoj kapitál a tým aj hodnotu akcií na burze. Napríklad pri vlaňajšej výmene s Barcelonou Juve získal stredopoliara Artura Mela a katalánci zasa Miralema Pjaniča. Obaja prichádzali za 30 miliónov eur, pri výmene však mal Juventus podľa obvinení oboch hráčov nacenený na dvojnásobok a klubu sa tak vo výsledku fiktívne zdvihol kapitál. Podľa polície to klub urobil opakovane. No, čo si budeme rozprávať, akože neviem, či je reálne, aby Juventus opäť zostúpil. Hej, to si nemyslím, aj keď človek zase nikdy nevie v tom Taliansku, že aké veľké prešlapy, koľko miliónové tam budú. Už sme to raz zažili. Podľa mňa je to maximálne nejaký taký, že najvyšší možný trest, ktorý akože hrozí im teoreticky, ale ja si tomu nemyslím, že k tomu dôjde. Tak každopádne zase... Ak po tebe, to nie je také, že, pre teba, že ide po tebe FIFA, že zakážu ti nákupy a podobne, ale toto je polícia. Hej, to je normálne proste vec štátu, že Juventus je nejaká firma a oni tam robia podvody. Hej, a toto už trošku môže byť problém pre tých ľudí. Hej. Zas ja nechcem nejako spochybňovať Taliansko, ale ja si myslím, že v Taliansku je korupcie dosť. Přesne takže tak. Popravde neverím tomu, že by ani lišiel sedieť do basy. Ale zase, ako úprimne si to ako poviem na rovinu, ale zase na druhú stranu, akože niečo sa tam diať môže, no. Nejaké tresty alebo nejaké obvinenia a podobne. No. To človek nikdy nevie, no. aké nitky sa tam ťahajú. Vieme, že Anjeli je veľký podnikateľ, ale ako, no, museli tam toho robiť veľa. No. Asi jo. Jako to podle mě to nacenění a Artur za Pjaniče, to prostě se podle mě děje, to se jako dělo i v minulosti několikrát, to prostě není podle mě žádný jakože šok. A to ani není něco, co je napadnutelný. Oni prostě ty hráče nacenili za tolik, prodali za tolik a tam podle mě to je těžko jako napadnutelný. Teď to stejný se udělalo AC, když měnili... Koho to měnili? Bonucciho za Košel se vymění Bonucci tehdy. Bonucci Caldara? Asi jo. No, teď už nevím, kdo to byl. Já teďka nevím. Nevím přesně, jak to teďka bylo, ale tam to taky bylo podobné, že to jako nacenili úplně nesmyslně. Pamatuju si brankářskou výměnu Barça Valencie. Byl, myslím, Silesen a Neto. Taky úplně, že ty hráči prostě... To bylo, že 30 za jednoho a 30 za druhého. V životě by nikdo nedal prostě takýhle prachy za ně, že jo. Mm-hmm. Takže i tam to bylo jako brutálně jako přeceněný a takovýchhle situací určitě najdeme. Nebude jich zas tak úplně moc, ale určitě takovýhle najdeme. Nebude jich až tak moc, podle mě právě, že ale zase to ví, jaký to má vplyv, že oni povedia, že naceňte to, ja neviem, ako to funguje, ale oni povedia, že niekto tých hráčov musí nejako naceniť to, alebo niečo. To podľa mňa kámo nejde tohle, tohle si myslím, že je nedokázatelný, tohle podľa mňa, ja si myslím, že tohle byl jenom nejaký spouštič, u ktorého si řekli, hej, tohle není možný a tam bude niečo špatne. Víš, akože, ale je tohle to podľa mňa ti nemôžou dokázat, ale jako za tohle je nemôžou jim podľa mňa dát nejaký trest. Ale za co jim můžou dát trest? Protože to bylo rozhodnutí klubu, že nakoupili Pjaniče za 60 a prodali Artura za 60. Když půjdeš úplně k soudu, jak tohle chceš dokázat? To bylo rozhodnutí. My jsme si mysleli, že Pjanič
nebo že Artur za nás je, jeho hodnota je 60 milionů a koupili jsme ho za 60. A kdo ti dokáže, že ne? Ako, ja sa v tom nevyznam, že nevyznam sa to v tom zmysle, že sú to nejakí ľudia futbalisti. Keby to bol nejaký napríklad Stroj, hej, na Slovensku je známa kauza CTčka, kedy kúpili sa CTčko za dvakrát viacej. A ty máš na trhu proste, že to CTčko stojí toľko a prečo si ho kúpil ty za toľko, tak je jasné, že si to nejako odrbal, hej, že proste sa to odrbalo. Ale s futbalistami to je trošku špecifické, no, ale fakt tam možno je nejaká účtovná vec zlá, vieš, že proste... No, to si myslím, že tam v tomhle problém... Lebo hodnotu hráča, akože to je také, že... No, ťažko povedať, tak ja som ho kúpil za 60, tak čo proste, však vidíme, že aj Fabio Silva šiel za 40 a mal 18 výkupku. Aj, tak. A, takže keby to bolo nejaké zariadenie, to stroj, už je niečo. To je za mňa skandál tohle, víš, že ten borec měl reálne výkupku 18 a odešiel za 40. A to je za mňa, ako už tohle by za mňa bol přestřel. Ale to prakticky by mohli... S ľuďmi to je horšie, no. Ne, ja si to by teďka mohli žalovať ty vole... No koho, no prostě, ty vole, nevím, City by mohli žalovat Grealishe, ty vole. Nebo City za to, že udělali pro 20 milionů. To je tam zrovna, že to je výmena, víš, ty hráčů, že právě no, proto to je možno také, no ťažko, já se o tom jako nevyznám úplně, ale... Já taky ne, no. Ale nějaká účtovná věc tam může být zlá, hej, že prostě nějako to chceli odrbať účtovně, že urobili nějaké podvody, hej, jako já fakt se nevyznám z těchto úplně věcích, ale keď to rieši policie, tak asi tam něco našli, no. Asi jo, buď tam něco našli, anebo to je tak, že někdo nahlásil a oni to teďka tam něco hledají. Je to taky možný, to možné, no. To podle mě jako asi ještě nic nenašli. A vůbec ma to neprekvapuje. A vůbec ma to neprekvapuje. To mě taky ne, no. Vůbec ma to neprekvapuje. Hej, že se také něco děje a zrovna v Taliansku. To má jakože absolutně neprekvapuje. Jako jinde by mě to překvapilo, kromě Barcelony teda. Kromě Barcelony a Bartomeua. Tak ten byl taky v Barceloně. No ako takto myslím, že neprekvapilo by ma to v Taliansku a pri Bartomeu v Barcelone, hej, že takéto niečo sa dialo. Vlastne aj toto sa dialo v súvislosti s Barcelonou. A jo, no, vlastne ono. Hej, takže toto ma vôbec ako neprekvapuje, veď aj vieme, že ten prestup tak dopadol, že chceme nejakého hráča, OK, tak toho vymeníme za toho, hej, a možno... Keď sa na to reálne pozrieme, tak obaja hrajú akože úplne, že totálnu biedu. Pjanic už ani v Barse nie je, hostuje v Bešiktaši niekde, Artur je tiež úplne mimo. A kto vie, či to nebolo iba fakt také, že možno ani obaja tých hráčov nechceli, ale len sa snažili, no a len, že proste sa nejako zhodli, že finančne to musíme proste nejako vykryť, tak vymeňme si týchto dvoch hráčov. Tak ani jedného nechceme, ale pivole, tak meňme. Že pre mňa, týle, ale mieňme. Vieš, že možno ani športová stránka absolútne nie, akože proste nič, že proste len fakt čisto ako keby obchoduješ s niečím, že jaký dám určite toto, ty mi dáš toto. Že určite športová stránka asi ani nezohrala absolútne žiadnu úlohu. Ne, tak ono bylo v Barse známý, že Artura nechtiej, že proste on moc ani nehrál a proste snažili se ho zbavit, ale nikdo ho nechtiel koupit. Nebo ne za tú cenu, ktorú oni potrebovali. A... V Juventusu naopak Pjanic jakoby šel herně prostě dolů, takže otázka, jestli by vůbec tam hrál, nebo jestli by neodešel někam na hostování, nebo za pár korun. No a takhle ideální situace, že jo? No. Ani jedno nechtějí, vyměnili si finance, který potřebovali, aby tam nebyly finanční problémy a let's go, pokračujeme. Guardiola. Bernardo Silva je najlepším hráčom Premier League. Je najlepší, prehlásil Guardiola. Najlepším hráčom ligy byl už pred dvoma alebo troma sezónami. Má zvláštny schopnosť delať si s míčem, co chce. Bylo to neuveriteľné zakončenie proti tak dobrému brankárovi. Musíte sa vrátiť do sezóny, v ktorej sme vyhrali titul s 98 bodmi. Pustiť si videa a uvidíte stejne tak dobrého hráče, akým je teď. Ja s tým súhlasím, že Bernardo je famózny, je výborný. Za mňa najlepší hráč ligy je Salah stále. A Bernardo v žádném případě jako je výborný, ale není nejlepší hráč ligy a nebyl ani v momentě, kdy vyhráli tu sezónu, jak to bylo úplně mimo, že tam to myslím, že ničil Kevin. Ale byl famózní Bernardo vtedy. Nebyl teraz výborný, je famózní, je úžasný, ale prostě Guardiola je politik. Guardiola je kámo totální politik, to prostě jako u něj nemůžeš brát moc vážně, co on říká. To já už jsem se jako naučil, že to, co Guardiola říká do médií, vůbec nemyslí vážně. To je jako to. On je přesvědčený o tom, že to tak není. Ale prostě víš, jaká byla situace. Kdyby byl Bernardo nejlepší hráč Premier League, tak proč by ho v létě chtěli prodat, že jo? Why? Nedává smysl, že jo? Nakonec... Ale on to myslí jakože aktuálně. Já
Ne, ani ta, on to tak kámo nemyslí, on, hele, jeho jediný, co je, tak on chce prostě pozbudit Bernarda za to, že momentálně hraje skvěle a chce, aby si to tak jakoby udržel. Ale Guardiola je za mě jako čistý politik, že on je jako vysloveně jako, podle Guardiola byl fakt výborný v politice, že on dokáže jako skvěle lhát, ale ty lidi o té lži dokáže přesvědčit ještě. Takže... Ako nevím, mě akože skoro aj presvedčil, no. Že keby neexistuje Mo Salah, tak já si dávám tiež Bernarda, no. Ale jo, hele, momentálně hraje skvěle. To o tom žádná, tak to nemusí o tom nikoho jako přesvědčovat. Ale vsadím se, kdyby on si měl vybrat, jestli si nechá Bernarda nebo Kevina, tak Bernardo už je někde v letadle. No tak víme, že včera přišel Fabrizio Romano s tým, je, že Atleti dávali 40 miliónov za neho. Jo, to se jako ví, to a City chcelo 70, včera. No, a City chcelo 70. No jasně. Ako ja vedel si to včera, ale včera Fabrizio Romano dal aj tie ceny, že aký tam bol rozdiel. Možno to dal už aj predtým, ja neviem. Ale včera to práve pripomenul s tým, že akože chválil Bernarda Silvu a pripomenul tam to, že chcelo ho Atletico Madrid, ale že rozdiel bol nejakých 35 miliónov v požiadavkách. No jasne. Ale on už to říkal, ja už som to poslouchal v podcastu nejakým ako dřív, že to říkal a on to prakticky jenom připomenul tu věc. No. Jo. Takže já souhlasím s tím, že v momentální formě je Bernardo nejlepší. No takhle, po Salahovi. Momentálně má nejlepší formu v Premier. O tom jo, on hraje úžasně, skvěle. Já miluju Bernarda Silvu. Taky. A jako takhle ty hráči, který tam jezdí, on umře pro ten tým, on se roztrhá. On je skvělý. A je výborný na loptě. No to samozřejmě, tak to je jasný, to je ta první věc, kterou si u něj všimneš, ale takovýhle ty další věci, kdy on se tam roztrhá, tak to si ne každý třeba musí všimnout. A Bernardo je v tomhle úplný frajer. My jsme ho právě ty 2 roky zpátky, možná i 3 roky zpátky, no myslím, že to bylo 2, jsme ho brutálně chválili za ten pressing. Že on tam, myslím si, že Kevin byl tu dobu zraněný někdy a Bernardo to tam úplně roztrhal jako a hrál úžasně. Já nemám rád Bernarda na křídle moc, ale Bernardo v té pozici pod hrotem na té desíce, on je úplný jako král. I když letos prostě hraje všude, hraje v útoku a tak dále a je i tam skvělý. Ale já jako na té pozici toho podhrota, tak Bernardo je úplný bůh. Ale na krídle nehráva. Buď hrá v strede, alebo hrá tú falošnú deviatku, ale vyslovene krídelník to nie je. Tam je proste pravidelne Sterling, alebo Mahrez, alebo niekto iný. Že vyslovene miesto Mahreza Bernardo nehráva. On hráva buď v útoku, alebo v tej na tej desiatke a proste stále je to v strede. Hej, a A tam je boží, tam je fakt boží, je úžasný. A kámo, ten borec, jak ti lítá na tom hřišti, jak je výborný. Ale to, že by byl nejlepší hráč Premier League, tak to je úplně mimo. A on ani, vidíš, a hlavně víš, co je důležitý, on tam Guardiola vůbec neřekl, že je aktuálně nejlepší, nebo že momentálně, z momentální formu, on prostě řekl, je nejlepší. A to je prostě klasik Guardiola. To je prostě, jak když chválil Sarriho, že to byl nejlepší tým, proti kterýmu hrál, úplně přejeli. Hej. To je prostě Guardiola, to je prostě politik, to je, on tě nepochválí, když ho porazíš, on tě pochválí, když on porazí tebe. A takový je prostě Pepek. Teďka jsem poslouchal nějaký rozhovor s Lampardem. Doufám, že to byl Lampard třeba. A myslím, že to bylo s Gerym někde na YouTube, že tam měl nějaký rozhovor. A taky on tam Lampard říkal, že mu přišla SMS-ka od Guardioli po nějakém zápase. A já třeba doufám, že to byl Lampard, teďka nejsem jistý. No a že mu přišla SMS-ka od Guardioli, že jeho tým jako byl výborný, že byl jeden z nejlepších, proti kterým hrál. Jo, byl to určitě Lampard, teď se na to vzpomínám. A přitom to byl tým, který Guardiola prostě přejel. Jako víš, že on to neřekne proti Mourinhovi, který ho vlastně jako přechytračil s Interem tehdy, víš, nebo proti komukoliv jinému, kdo ho prostě přejel, nebo proti Kloppovi, který ho prostě udupal ve spoustě zápasech. Neřekne. Ty to pořekne kvůli Sarimu, který prostě hraje podobný fotbal, ale prostě byl lepší. Takže jako to je prostě klasický Pepek a Bernardo, takhle, kdyby tam bylo, Bernardo má momentálně formu, že patří k top 3 nejlepším hráčům Premier League, neřeknu ani slovo, protože to tak je, ale to, že Bernardo je nejlepší hráč Premier League, bez aktuální formy, bez toho, že existuje nějaký Salah, sorry, ale no chance. Mimochodom Salah v aktuálnej sezóne po tom zápase s Wolves nemá ačko, 13 plus 9 za 15 zápasov. No on je magor úplnej, on je to úplnej magor. Ako. 13 plus 9 za 15 zápasov v Premier League, no čo si budeme rozprávať, na ňo nemá nikto.
Je to on ešte vyhrá na lepšie, on ešte vyhrá na lepšieho strelca, kámo, a to nebude 2 mesiace v Premier League. No, ja bych sa aké nedivil, no. A nedivil by som sa vôbec, tak. Bude najlepší strelec i asistent, teda. No. Mimochodom, zaujímalo by ma, kde je tvoj Paja Pogba so 7 asistenciami stále od 3. kola. No asi. To tam na začátku sa tam rozasistoval a on teďka dáva šanci ostatním. No. No a no, nechci keď sa United, tak poďme dál. Ale jenom úplne ve skratce v sekunde som zvedavý, jak na tom bude Paja pod Rangnickem. Ale poďme dál. Joan Laporta. Dembele je lepší ako Mbappé. No jasne, chcem, aby zostal. Kurva, tyhle Španielé bláznivý, ty vole, Ježiši Kriste, bez jakýkoliv sebereflexe. Chceme, aby zostal a on to chce tiež. Máme veľmi dobré vzťahy, pre nás je to špičkový hráč. Takéto situácie si vyžadujú rokovania, agenti sú pre hráča to najlepšie. Niekedy im dávame najavo, že najlepšie nie sú len peniaze. Som fanúšikom Dembeleho, podľa mňa je lepší ako Mbappé. Aj bože. No. Čo chceš, kámo, na to říkať? Abych šiel rovno na další tému. Ja by som šiel asi tiež. Ja len dodám, že mne sa teraz Dembele páčil ako tých posledných zápasoch dvoch, troch, keď tam príde. Fakt to brutálne oživí aj to hráč, ktorého Barca proste potrebuje. Že on proste stále má ten ťah na tú bránu, stále priamo čiari, výborný dribbling a všetko. A za toho chcem akože pochváliť, ale u Dembeleho nie je problém talent. U Dembeleho je problém proste zranenia a s tým súvisí kolisová forma. On má teraz 3-4 zápasy z lavičky výborné, možno aj proti Bayernu, ak bude hrať, bude najlepší na ihrisku, by to ten hráč, na ktorého budeme pozerať, povieme si, no tak Dembele je najnebezpečnejší hráč zápasu, možno tam aj urobí nejaký gól, asistenciu, stať sa to môže, ale u neho je problém akože konzistencia. Čo z toho, že Dembele je najlepší hráč na ihrisku v 5 zápasoch, keď sa potom na 3 týždne zraní, alebo na 4? Alebo na pol roka v jeho prípade. Dembele je famózny, však my to vieme dlhodobo, nikdy sme jeho nákup nekritizovali, proste v Borussi dával bomby, aj keď bol v Barce na ihrisku, akože fakt je výborný, na neho sa človek rád pozera, ale ty to nemôže stávať na takom hráčovi, ako je Dembele. To proste nejde, to sa nedá, to akože vôbec, takže keď to bude robiť do konca sezóny, že sa nezraní, poviem si, OK, super, Dembele je možno späť. Ale a stejne je nejlepší jak Mbappé, to je ako ono čas. Akože úplne, mňa osobne Dembele v tomto stave, aká je jeho história, presvedčí, keď odohrá výborný tento rok do konca sezóny, ale aj ten ďalší, bez nejakého výrazného zranenia polročného. A stejne nebude lepší jak Mbappé. A stejne nebude lepšie ako Mbappé. Ale akože chápeš, že Dembele už je pre mňa tak dlhodobo v prdeli, že teraz po troch zápasoch hovoriť, že Dembele, aký je super aj všetko, je totálne scestné. Akože mňa fakt presvedčí rok a pol Dembeleho. Jo. A porovnávať ho s Mbappém, ako nehnevajte sa, Mbappé. To sú kamo tyhle Hej, ja som tak rád, že jdú tyhle dve témy po sobe. Protože to sú, vole, tyhle španielskí politici, ty vole, kámo. Ako Mbappé 40 gólov za rok. Mbappé má viacej gólov za rok ako Dembele odohraných zápasov za 2. No jasne. A to je asi aj fakt, to som si neoveroval, ale keby sme to pozreli, tak to tak asi aj bude. Ako když tomu přidáš asistence, tak to tak bude 100%. No tak aj gólov mám Mbappé nejakých 40 tento rok. Neviem, že má Dembele 40 zápasov odohraných. No má snad 18 asistencií nebo 19 ešte. No ešte možno aj asistencií má viac ako Dembele zápasov. No. No, takže nechápam. Jako v roce 21 určite, jo. Ako 100%. To je ako to. No, normálne, bytočne sa len rozčilujeme. Jo. No každopádne, ale Vilko, pamatuj si na řešení pro Dembeleho kariéru. Jako to jako, že Dembele versus Mbappé, to tady snad nikdo po nás nechce, aby sme řešili, jo. Ale pamatuj si, jak by Dembeleho kariéra mohla byť zachránená v Barcelone? Co by Barca musela udělat pro to? Pamatujem veľmi dobre. A? Ale môžeš to kľudne povedať ty. Mám to říct. Takže my sme proste s Vilkem prišli, nebo respektíve ja som Vilkovi posílal řešení, ne? Tak ty vole, sedím doma a říkám, ty vole, ja som nome zachránil Barcu a Dembeleho. Vím, jak na to už. Konečne môže byť Dembele lepší jak Mbappé. Ne, to samozrejme nemôže byť, když bude zdravý, ale môžem ho udržet aspoň zdravý, jo. A jako řešení jasný. Barca potrebuje podepsat 18, no, kluka, který byl 18. letos ve Zlatý míči, což mu sice zvýší hodnotu a bude to problém. Teďka bude drahý asi. Ale je zraněný. Je zraněný, to by zase mohlo tu cenu snížit. A on to se nejde, on ho tam nechtí jako fotbalistu, že to, že je zraněný, nevadí. Ale Simon Kjær,
to by mohlo být rozhodující přestup pro budoucnost Barcelony, protože jako správný zdravotník by se mohl postarat o Dembeleho a podle mě Dembeleho kariéra by šla jenom nahoru. Kámo, byla by hrozná prdel, kdyby Kjær přišel do Barcelony a Dembele se od té doby už nikdy nezranil. Kámo, to by bylo největší memečko na světě. Nebo bomba, ty vole. Takže... A tak Barca má dlhodobo problém so zraněniami, tak to ví, no, možná by to ten Kjær vyřešil. Ne, si podle mě Kjær by byl jako nejlepší přestup. Jako, mohli by podepsat jako spoustu hráčů, třeba Haalanda teoreticky, ale Kjær by byl to řešení. Dlhodobé. No jasně, dlouhodobé. Víš, ne nějaký jako, že tady podepíš nějakého dobrého hráče, jednoho, dva, ale prostě nějaká dlouhodobá koncepce se zraněníma, tak Kjær je ta odpověď. Je to tak? Takže tak, takže Kjær do Barcelony, hashtag. Hráči Borussie kritizujú skandální penaltu. A to je vlastne tvoje, nie? Nie. Moje. Derby medzi Borussii, Dortmund a Bayernem Mníchov rozhodla kontroverzní penalta. Tvoje to je, ty vole, to je československy napísané? Je to nomás česky. Nemám, aha, tak ja už tu češtinu, tak akože, no dobre, poď ty. Derby medzi Borussii, Dortmund a Bayernem Mníchov rozhodla kontroverzní penalta po údajné ruce Matse Hummelse a vybraní hráči poražené strany si nebrali servítky. Podle Erlinga Haalanda se rozhodčí při nařizování skandální penalty choval arrogantně, když se odmítl jít podívat na monitor a Bellingham byl ještě otevřenější. Dáte největší zápas v Německu rozhodčímu, který dříve ovlivňoval zápasy. Tak co pak čekáte? OK. Tak to je hodně ostrý, ty vole. Tak to je hodně ostré vyjadrení. Já jsem už dneska ráno čítal. A no. To mi přijde jako trošku cez od Bellinghama. No. Nečudoval by som sa nejakému trestu alebo nejakej stopke. To nemôžeš povedať. Tohle je hodne úlet. A on ovlivňoval nejaký zápas. Ja vôbec neviem, kto to ani pískal. Ja sa priznám, ja som ten zápas nevidel. Ja taky nepráve. Ja som mal včera narodky, ja som proste oslavoval, nič nerobil, sedel na gauči a mal úplne futbal na saláme. Videl som iba Liverpool Wolves druhý polčas. Že nevidel som fakt akože ani Borussiu Bayern. Úplne som proste mal v prdeli celý futbal včera. Takže nevidel som to, ja viem iba výsledky. No a ja neviem, či ovplyvňoval, neovplyvňoval, kto tam pískal, však ako ja to kľudne aj zistím. Ani tú ruku som nevidel, ani som nevidel, že by sa niečo riešilo popravde. Hele, ja som to videl jenom na tom, na sockách, jakoby, ale nevidel som, nebo takhle, videl som, že to řeší, ale nevidel som ani taky tú ruku, ja koukal na siety práve, no. Ako, ja len zadám toho rozhodcu, čo mi tam vyskočí, že Dortmund Bayern, odkliknem, rozhodca nejaký sa volá F. Zweier. Ok, vôbec neznám to. Zweier Fixed Match. V roku 2005 Zweier bol zahrnutý do nejakého ovplyvňovania zápasov. No, v roku 2005. Felix Zweier. OK, takže byl. Jo, to je asi fakt, ale v 2005. No. A podľa mňa ešte väčší škandál je ten, že on akože nie úplne priamo, ale obvinil ako keby Bayern Mníchov z toho. Ako samozrejme ovplyvňovať zápasy môžu nejakí títo akože bookmakeri, alebo jak to povedať, hej, nejaké stávkovky a podobne, nejakí vplyvní ľudia. Kto z toho obvinil Bayern Mníchov? No a tak akože nepriamo, vieš, to povedal. Ne, vôbec toho neovlivnil Bayern Mníchov. No on povedal, že tú ruku odpíska rozhodca, ktorý predtým ovplyvňoval zápasy. Čiže on ovplyvnil zápas v prospech Bayernu Mníchov. Áno, ale on neřekl nič o Bayernu. Ani ja viem, že nepovedal nič Bayernu, ale... Ani potom... nepřímo to neřekl, kámo. A kto iný mal potom ovplyvniť ten zápas? Ako, mne to práve, tak že, úplne práve že sáskaři, že jo, třeba. Nie, mne to tak úplne príde, že teraz ako keby Bayern Mníchov akože podplácal rozhodcov. Ale já si spíš myslím, že já to si myslím, že v tom už hledám něco, co tam není. Já spíš si myslím, že on je prostě frustrovaný jenom z toho, že to byl rozhodčí, který v minulosti ovlivňoval zápasy a teďka tam udělal nějakou chybu. Já jsem to teda taky neviděl, takže nemůžu říct, jestli to tak bylo nebo nebylo. Ale prostě frustrace z toho, že ovlivňoval v minulosti jako zápasy. No a nemyslím si, že tohle je útok jako proti Bayernu, no. Nevidím také, to v tom aspoň. Mne to príde také akože trošku cez. Mimochodom, pozerám si Felixa Zweiera. V tejto sezóne pískal 7 zápasov už v Bundeslíge.
pískal zápas Borussia Dortmund proti Hoffenheimu, ten zápas Borussia vyhrala 3-2, pískal zápas Lipsko Dortmund, ten zápas vyhralo Lipsko 2-1, teraz pískal Dortmund Bayern, takže píska zrejme veľké zápasy, doteraz tým problém nebol. Hmm. V tomto roku pískal zápas United Villarreal, Sheriff Inter, Liverpool Porto, čiže píska pravidelne Ligu majstrov. Ešte sa pozriem o rok späť dozadu, tiež pískal zápas Leverkusen Dortmund, pískal ďalšie také zápasy Bayernu, pískal Dortmund Schalke, viem, že to je veľké derby, tiež tento zápas pískal a proste, neviem, mi to príde také akože trošku cez, veď to nie je človek, čo teraz 15 rokov nepískal kvôli tomu, že ako sa povie, ovplyvňoval zápasy a teraz prvý zápas a píska Bayernu, však píska pravidelne od toho roku 2005 Bundesligu. 2019-20 pískal tiež zápas Bayern Dortmund. 4-0 to skončilo. Hej. Mm. Pískal tiež zápas Lipsko Dortmund. Opäť. Tak asi v Nemecku je to nejaké rešpektované meno, ktoré píska, by som povedal, celkom pravidelne, aspoň nejakých 15-20 zápasov a píska aj veľké zápasy. Veľmi veľké zápasy píska. Mm. A teraz takúto vec vytiahneš akože po 16 rokoch, že pred 16 rokmi akože ovplyvňoval nejaký zápas, že bol v nejakej kauze, pritom fakt odvtedy už som na roku 2017-18 a on stále píska Bundesligu. Stále píska Bundesligu. No jasný, no. To je trošku cez, akože úplne za mňa. Je. Ale na druhou stranu asi, hele, já to asi chápu, jakože i od toho Bellinghama, že jako je to přes, s tím souhlasím, ale je to nějaká obrana. Je to takový výšeš prostě... Jako, že blbá obrana. Hele jo, ale já to asi chápu, protože dlouhodobě je frustrace, že Bayern je prostě v Německu nejlepší a ono prostě tohle je věc, že takhle, kdyby on to neřekl, tak se to nebude tolik řešit. Ale v momentě, kdy on tohle řekne, tak se právě za mě začne řešit i ten fixnutý zápas jako několik let zpátky, že jo, no, jako hodně let zpátky. Akurát pozerám, Transfermarkt mi vyhodil, že od roku 9-10 píská opäť Bundesligu. Hej. Jako vtedy, za mě ale hustý, že borec, který byl zapletený ty vole v nějakým korupčním skandálu nebo nějakým podplácením, ty vole, tak pak se vrátil a zase píská největší zápasy jako v Bundeslize. Jako pro mě to je jako dost překvapení teda. A jako evidentně od té doby asi nemá jako žádný skandál. Nebo, no, tak asi nemá teda, no. Ale stejně je to docela úlet, jakože nedostal doživotní zákaz. Tak asi úlet to je, každopádne fakt má tu pravidelne 15, 16, 17 zápasov v Bundesliga odpískaných od roku 10-11 píska pravidelne akože, a teraz takúto vec vyťahne. Ne, ako, ja ani neřeším, že by to bolo píska Ligu majstrov. Jo, hele, to ja vôbec neřeším, že by to mělo být nejaký ty vole podplacený a podobný vec. To vôbec, je tam podľa mňa proste udial chybu, proste rozhodčí dělají chyby, to je přirozený, sú to lidi. Ja som to nevidel, takže ja nechcem povedať, že to bola chyba. Ja som to nevidel tú ruku. Tak dobře, ja ako taky ne, ale v momente, kdy ako sa takhle blázní, tak očekávam, že to chyba byla. No, no. Takže tak sa na to poďme podívať. Bláznil aj Neymar proti United, keď mal Kimpembe. A tak Neymar tam. Je Magore, ho nikto nebere vážne. No, a nic. Ale vravím, že aj pravidelne píska Ligu majstrov od 15-16. Ako nepíska, maximálne píska, čo som našiel nejaké 8 finále, Juventus-Lyon napríklad. Že asi nechodí až do tých najlepších, že nie je asi úplne ten najlepší rozhodca, ale akože pravidelne je toho členom, no. Hej, takže neviem, no. Za mňa Bellingham trošku prestrelil, no, akože prestrelil riadne, no. A nemôže sa čudovať, keď nebude v ďalšom zápase na lavičke ani. Tak počkaj, sa na to podívať, už tady mám niečo zaplýval. Máš? Mhm. Je tady jenom rozhovor jenom Bellingham a potřebuje tu ruku, tyvo. Já už tu mám z ostrých včerajšího zápasu a snad tam bude aj ta ruka. To Lewandowski dával na 3-2, ak sa nemýlim, ne? Alebo na 3-1. Jo. Penaltu. Tu už je ta penalta. Je tam ta ruka? Pozerám, že je tam, ako pozera na to Várko. Ty vole, jak to ten Haaland dobalil. Jo, je. Pošli mi odkaz. Ale asi iba z jedného záberu mám taký pocit.
Ale uvidíme. No počkaj, jeden záber zatiaľ. Je tam Várko. No, iba jeden záber rýchly, no. Z toho asi veľa neusúdiš, no. Tej kam ale... to nikde není, ty vole. Kokam na YouTube a to nikde nemôžu najít. Už cenzúra Bayernu Mnichov, no. Majú to podplatené. Nula 36 7 8. Ty vole. Ako z toho jedného, keď si to stopneš, tak vyzerá to veľmi zaujímavo. Mňa hlavne šokuje, že není 20 videí rôznych o tom, víš. 0,38, keď si stopneš, tak to vyzerá tak, no, že mu to spadlo medzi rameno a lakeť. Ale v dosť takej zvláštnej polohe. Haaland dobalil riadne, nie? No ukáž. To je ale ruka asi. Tak to vyzerá, ako mi tu padlo, nie? Medzi rameno a ten laket, no. Ako mal to relatívne pri nohe. Neviem, že pri nohe, pri tele. Za mňa to je ruka proste. Aj dobře, že sme sa na to podívali. Za mňa tohle je ruka. Jasne spadlo mu to, ako to vypadá, že mu to spadlo na předloktí. No. A to je, za mňa to ako je ruka. Jako vím, taká nešťastná, jako debilní. Ako možno z lepšieho pohľadu by to bolo. Jo, jako fakt ten pohľad je... jako hodně špatný a prakticky tam není jako vidět. Ale z toho, co tam vidíme, je to také, že prostě spadlo mu to mezi lakeť a rameno. Jo. Jo, ale jakože je to taká blbá ruka, ale za mě jako není to nic skandálního. Mhm. Já to zkusím vyriešiť jednou zprávou do chatu. Yes. A dober, uvidíme. No. Já si poslechnu ten rozhovor jenom toho Bellingham, mám minutu. Jo, pozri si, čo tam povie. A ja sa budem snažiť zistiť, čo si myslia chlapci z Bayernu o tej ruke Hummelsa. Takže budem to trošku teraz tak rozprávať o ničom. Uvidíme, co tá ruka Hummelsa bola. Hmm. Tak tohle hodne ujelo Bellinghamovi teda, no. Hejže, nie, ako... extrém. A tohle jakože ani nebylo něco takového, že to nebyl. Víš, že měli jsme ve fotbalu spoustu rozhodnutí, které byly, že hej, vůbec to nebyl faul, nebo byl to jasný faul. A rozhodčí šel na Várko, a nebo to Várko prostě ignoroval, no. Ale... Štěpán píše, že bola a Vojta povedal, že mali být obě penalty asi, no. Potom Štěpán už naberá agresivitu, že boha, veď to byla jasná ruka. Ale píšu chlapci, ale je to akože subjektívne, sú to fanúšikové Bayernu Mníchov, ale oni hovoria, že bola, no. Takže toľko. Yes, a ja podľa toho, co som videl, tak som taky na tej strane, že to měla být penalta. Ja tiež z toho, čo som videl, mali sme ten jeden pohľad, tak za mňa tiež áno. Mm. Tuchel posadil oporu Chelsea na lavičku. Tréner futbalistov Chelsea neplánuje vrátiť z zostavy stopera Andreasa Christensena, kým dánsky reprezentant nepodpíše na Stamford Bridge novú zmluvu. 25-ročnému obrancovi končí súčasný kontrakt po sezóne s prípadnými záujemcami o prestup, by tak mohol rokovať až od januára, už od januára, pardon. Uistil nás, že sa mu v Chelsea páči a chce zostať. To isté chcem ja a aj vedenie klubu. Už len čakáme na podpis celkom dlho. Snáď to dopomôže k čo najrýchlejšiemu vyriešeniu celej situácie. Teraz je to na Andreasovi, komentoval Tuchel, prečo Christensena v posledných troch stretnutiach nechal len na lavičke. Dánsky stoper patrí od januárového nástupu Tuchela do funkcie ku kľúčovým hráčom Blues, kým pomohol v minulej sezóne k triumfu v Lige majstrov. V aktuálnom ročníku odohral väčšinu zápasov v základnej zostave. Trochu Christensenovi jasné, že asi ostane v Chelsea, tam to podľa mňa nie je o čom. No to je otázka, protože ono už dva měsíce zpátky skoro to byl done deal, oni byli dohodnutí a tak dále, ale ty problémy tam dělá ten agent, že jo. A teďka otázka, jak moc velký problémy to budou, protože on Christensen už je prakticky dohodlej, ale už vlastně už dva měsíce se tam řeší nějaký věci s agentem. Aha. A...
A já si pamatuju, že on už jako lehce chvilku po létě už Fabricio říkal, je to done deal. Mm-hmm. Že Christensen je prostě verbálně dohodnutý z Chelsea a čeká se jenom na formální podpis smlouvy. Nevím, že ten formální podpis trvá fakt jako dejme tomu od září třeba. To máš vlastně září, říjen a teď listopad už. Ale už je vlastně prosinec, že jo? To máš tři a kousek měl přes tři měsíce už, jo? Když jsou verbálně domluvený a čeká se jenom na podpis smlouvy, což je fakt hodně dlouho. Možná jsou to dva měsíce, ale i tak je to hrozně dlouho. A tam já, za mě jako správný rozhodnutí od Tuchela, protože nechce, aby odešel jak on, tak Rudiger po sezóně zadarmo. To by byl velký pruser, no. To by byl velký pruser a u Christensena mají tu páku, protože on podle mě nepůjde do většího klubu než je Chelsea. Zatímco Rudiger by mohl absolutně kamkoliv, že jo, tam se o něj zajímá Bayern a Real Madrid, takže to jako, tam ti to úplně nenaštve, ale Bayern ani Real nebudou chtít Christensena, že jo. Takže to je fakt. U Christensena tam je, Christensen je v jiný pozici a hlavně jsou už verbálně domluvený, zatímco s Rudigerem se nikdy nedomluvili, to je taky velký rozdíl. Že u Rudigera toto prostě vázne na těch platových podmínkách, nikdy se nedomluvili, ale já bych se ani nedivil tomu, tyjo, kdyby se potom stala podobná situace, kdy podepíše Christensen a vymění si tu situaci s Rudigerem. A Rudiger, buď podepíše, nebo hrát nebudeš. Ale nemůžou si dovolit odstavit oba dva, no. To prostě nemůžou, ale jednoho si odstavit můžou dovolit, no. Zvlášť toho slabšího. Přesně tak, no. Inak sa riešil aj Thiago Silva, že by mal ostať na Stamford Bridge ďalší rok. To písal Fabricio, myslím, minulý týždeň. Jo, ja myslím, že sme to i řešili možná už nejakým podcastom. Asi mi to riešil, celkom šok pre mňa osobne. Ale Thiago Silva, to sú tak, že traja stopery stále nepodpísaní v Chelsea. Takže celkom zaujímavá situácia, že ako to dopadne. No. A sa, takže, hovorí sa, že aj keď všetci ostanú, že by mohol jeden prísť ešte stoper. A to sa aspoň riešilo, hej, a teraz keby odišli dvaja alebo koľky, tak to by mohlo byť celkom dosť veľký prúser, no. Je to tak? Šik vytvoril klubový rekord a to je tvoje opäť, tá čeština zradná. Patrik Šik bilancí 4+1 pomohol Leverkusenu zničit furt a stal se vůbec prvním hráčem v historii klubu, kterému se povedlo v jednom ligovém utkání Bundesligy střelit 4 góly. Sám Leverkusen poprvé doma v Bundeslize nasázel 7 branek a vyrovnal své rekordní vítězství 6-0 nad Kaiserslauternem z dubna 2004. Yes. Ty vole, jede Bombišek, ale 11 zápasů, 12 gólů. 7 asistencí. Wow. Tak to je hovado. Hustý. Ja sa chcem ešte pozrieť jednu vec, samozrejme výborné štatistiky, ale chcem vedieť, že či to má tie goliky nejako pekne rozložené. Lebo teraz dal 4 z tých 12. Podľa mňa na začiatku kámo to miel, on na začiatku tam dával skoro každý zápas. No. Akože či dáva pravidelne góly, to je akože u mňa dosť taký ukazovateľ. Ako počet gólov je výborný, ale či tam nemá nejaké 3 hetriky náhodou, blázon. Ale nesem ho nejako samozrejme dehonestovať Šikyho. 4 góly dať v zápase je proste tlak. A v Bundesliga 11 zápasov 12+7 je akože hukot. To je masakr, ako to je crazy. A upřímne som to vôbec ako nečekal upátiť. Jo, má to fakt pekne rozložené. Má 1 gól, 1 gól, 1 gól, 1 gól, žiadny, 2 góly, 1 gól, 1 gól, 3 zápasy zranenie, žiaden gól, 4 góly. Čiže má to pekne fakt rozložené v tej Bundeslige, že čo zápas, skoro to gól. No. Jako velmi zajímavý, má víc gólů než Haaland. Fakt. Ale pozerám, že nějak těch 7 asistencí kámu tu nepasuje. Ne? Ne, lebo Transfermarkt uvádza, že 12+7, akože v tej grafike, ale keď si rozklikneš tie zápasy Bundesligy, tak má tam iba 3. Tak asi ty ostatní asistence... Zaznačené. Má třeba v pohárech, nebo že nemá v Bundeslize. Nie, to je v Bundeslige. Má v Bundeslige písané, že má... 12+7, ale keď si zápasy rozklikne všetky, tak góly sedia, tých je 12, ale asistencií má iba 3 v tej grafike ďalšej. Tak schválne pôjdem ešte na WhoScored, že by sme tu náhodou nerozprávali blbosti. No a podľa WhoScored má dokonca 12+1 iba. Aha. Takže tých 7 asistencií, to bude nejaká chyba. Tých asistencií bude 1 alebo 2.
Yes. No ale každopádně má furt víc gólů než Haaland, to na tom nic nemění. To na tom nic nemění, to je fakt. A keď má o 4 zápasy viacej. Kámo, je to Haaland. Je to Haaland. To je podle mě úplně jedno. To je a už 4 méně jako Leva. No, to je taky úlet, no. To je hodně velký úlet, by jsem povedal. To je jako masakr. Prajeme mu to. A má o kolik? O 7 víc jak Messi. O 6. 7. Ne, o 11? Jo, pokud počítáme v lize, tak o 11, no. To je pravda. Chválíme, Šikyho. Ne, Paťa velký, no pojď. Včera PSG opět ztratilo. Viděl jsem, Wijnaldum dával na konci, no. Wijnaldum dával na konci, že tam mali nějaký tlak, akože bol tam, aj proti Lens, ale každopádně nevyhrali. A len sa ukazuje to, že PSG zbíralo body, ale ten herný prejav nebol vôbec presvedčivý. A opäť sa to potvrdilo aj teraz, že oni nejaký tlak majú, aj tú individuálnu kvalitu, proste tie mená sú tam brutálne, ale ten tým podľa mňa nefunguje. Súhlasím. Hoci má náskok, aký má, dokázali aj doma poraziť City, aj všetko, ale tie výkony fakt nie sú presvedčivé. Čo som ja popravde šokovaný, že keď som videl vlastne PSG v prvých zápasoch, kedy vlastne tam Messi začal hrávať, to bol nejaký september, tak som si povedal, OK, že zatiaľ nič moc, ale máme december, prešlo 4 mesiace a podľa mňa u PSG herne nebadať za 4 mesiace žiadny herný akože progres. Súhlasím. A to som v šoku. Ako fakt, výsledky áno, ale poviem si, september slabší rozjazd, dobre, Messi pokope, nový klub, hej, Neymar, Mbappé, všetko, manažer, hej, prvá jeho sezóna od začiatku, nejak ešte akože v hlave sa presvieča, že ešte je to OK, ale už je december, Pochettino tam je rok, tí traja hrajú spolu 4 mesiace, aj keď je teraz Neymar zranený, ale že by to herne malo nejakú tvár, nejaký zmysel, ako za mňa osobne, keď sa PSG že brutálne nezlepší, tak s týmto, čo aktuálne predvádzajú, nemajú absolútne žiadnu šancu uspieť v Lige majstrov. Souhlasím. Akože za mňa by sa muselo niečo hrozne zmieniť. Za mňa ako, ja bych si vsadil na to, že nevyhrajú, protože, anebo by si museli ty tři vepředu začít běhat. Protože kamu nemůžeš bránit v 7 lidech. To prostě nejde. No v Lige majstrov už vůbec ne. Ale jo, ligu vyhrajou, tam je to v klidu. Ale v Lige majstrov vravím. No já vím, ale v Lize mistrů to prostě nejde. Ty nemůžeš tam nastoupit proti City, Liverpoolu, Bayernu a bránit v 7 lidech, když ty tři to tam odchodí. Mm-hmm. Jakože Messi se ti prostě nevrací, tak on se ale nevrací jako nikdy. Ale jako čím je starší, tak tím jako běhá míň. Mbappé je v útoku a to zrovna Mbappé je ten typ hráče, který by se vracel, jenomže když to máš tak debilně poskládaný, že Mbappé je v útoku a Messi napravo, tak hrozně složitě to jakoby potom dáváš dohromady, že jo? Proto... Včera nastupil Di Maria na ľavo, Icardi na hrote a Messi zprava. Že Di Maria je ten, ktorý sa bude vracať. Yes. Takže včera to zrejme bolo tak, že Di Maria chodil naľavo, Paredes bránil pravú stranu, Pereira Verratti. Hej, Mbappé včera nehral, ešte z lavičky. Jo. Takže toto no, je šanca. Myslím, dlouhodobě, to... Ale dlhodobě, kámo, bude hrať Mbappé, neposedí Mbappého. To není to není no šanca. Áno, ale možno Mbappé bude hrať práve že naľavo, alebo v útoku, Messi napravo, Di Maria naľavo, tým pádom možno to, poviem to hnusne, ale no, Neymar je aktuálne zranený, že práve možno to zranenie toho Neymara môže teoreticky PSG priniesť trochu viac toho balancu do toho týmu. No, tak to im prinese určite, že jo. To pretože keď Di Maria je ten hráč, ktorý má nahradiť práve toho Neymara na tom ľavom krídle, tak Di Maria nemá problém s týmto odlietať. No to určite. A keď má už svoj vek, ale nemá s tým problém, čiže toto možno priniesie trošku do toho týmu viacej balancu. Jo. Možno. Možná, no, ako ja, no... Je to možný, no, je to možný. Ale no, hovoríme vždycky iba o defenzívnej stránke, že to odchodí, ale za mňa to ani dopredu. Teda nie je žiadna jazda. Akože nejaká dominancia tam samozrejme je, aj možno nejaké šance, pološance, ale proste, no nie je to presvedčivé. Akože absolútne to nie je vôbec, presvedčivé. Vôbec, no. Vôbec. Fakt, akože, no nie. Mimochodom, Leoš včera trafil tyčku. To som si pozeral nejaké tieto highlighty. Neviem, aký mal výkon. Na Vuskord je najlepší hráč, akože PSG zvolený. Keď je na tam Mbappého z lavičky s Ačkom. Ale stále iba s jedným gólom. A ty vole, tak to je v prdeli. A ja som si čakal, že on tam dá 40, ty vole. Jaká upřímne taky, no.
Kasiček, on má jeden League One absolutně zničí. A úplně roztrhá, ale úplně jakože prostě, jako nechci říkat, že League One prostě nějaký jakože odpad nebo něco podobného, ale jako prostě nemůžeš to srovnávat s těma úplně nejvyššíma ligama, že jo. No, jakože určitě. Já jako určitě fakt, ne z Premier League, jakože to je úplně jako to. Ale za mě, jako za mě i Série A, Bundesliga a La Liga, tak jsou prostě dál než League One. Teď League One nedávno byla mimo top 5, teď tam byla portugalská liga před nima. Já si to tiež myslím. A že prostě... Ja som vlastne fakt myslel, Messi príde do League One, ty vole, 40 úplne v pohode, s prstom v zadku, všetkým to vytrie. 40 gólov, 20 asistencií. Jo, proste vytrie tam všetkým zrák, Messi král, ale fakt máme december a proste Messi má fakt tej lige jeden gól. Hmm. Ako má tam teraz nejaké Ačka, si tam nazbieral, hej, 3 minulý zápas, hej, a podobne, že nie je to úplne akože možno až taká tragédia herne, ale všetci čakáme od Messiho, že... Produktivita, no. Produktivita, že proste to tam bude vále. Ale zase nechcem to hodiť iba na Messiho, pretože celý ten tým nie je presvedčivý. Nie je to iba Messi, hej? Jo. Neymar, ten je ešte horší. Hej? Že celkovo je to proste Neymar veľmi... Neymar je úplne v prdele, že jo? Že celkovo je to veľmi nepresvedčivé, že nechcem to hádzať, že iba preto, že tam je Messi, tak hej, že iba on je zlý, ale celkovo ten tým podľa mňa nehrá dobre ako celok. No. Souhlas, no. Tam prakticky jediný ako Mbappé za nieco stojí, no. Asi tak. No a ukončíme to práve tým PSG. Ešte tam máme jednu tému, ale tá je taká kratšia. Tak PSG údajne nemá záujem o výmenu trénera. A je tam aj nejaká citácia? Nevidím tam ani... Je tam. Zidane je samozrejme špičkový tréner. Náš kontakt je ale nulový. Pochettino je tu, je šťastný a odvádza výbornú prácu. To povedal vlastne šéf Paríža Nasser El Khelaifi. Takže toľko k tomu. Ja si to popravde veľmi, veľmi nemyslím, že je to úplne až tak. Ak sledujú ten zápas, tak musia vidieť, že to akože veľmi, veľmi nešľape. Za mňa Zidane je, no, ak odvolajú Pochettina do konca sezóny, tak Zidane je jasný. Ak ho neodvolajú, tak Zidane už potom v októbri nepresvedčia, pretože on už pôjde do francúzskej repre. Môj názor. Uvidíme. Bude to zajímavý a Pochettino potřebuje ten tým zvednout, no, potřebuje jako teraz prostě Ige pomaličky do kľúčovej fázy, ktorá mu buď zachrání tú kariéru v tom PSG, alebo nie, pretože on v lige má luxusný náskok, všetko šľape, ale jeho sezóna začína až v februári v Lige majstrov. No práve, no, a to je jako ten asi největší problém, no, že já mu fakt nevěřím v týhle smyslu. Ako možno je, stále ještě času je formu? Je, jako furt ještě tam je čas, že jo, tak dále, ale já když vidím, jak oni tři se vrací, ale... tak já si nedovedu představit, že by tam ve februáru začali lítat najednou. Ale mimochodom, Paríž má isté druhé místo v skupině a klidně se může stát, že v 8 finále chytí například Liverpool. Dobre, potom tam je Ajax, a ktorý ale drtí, hej, ale tak je to, povieš si, je to stále iba Ajax v úvodzovkách. No jasne. Môžu chytiť Real Madrid, môžu chytiť Bayern, môžu chytiť United, no to by nemala byť taká tragédia pri aktuálnej forme, aj keď február je ďaleko. Môžu chytiť ešte Chelsea alebo Juventus, tak dajme tomu, že tá Chelsea si to už ustráži, keďže hrajú so Zenitom. Takže Chelsea, United, Bayern, Real, Ajax, Liverpool. To nie je ako veľmi priaznivý los. No samozrejme, možno sa PSG posunie vo februári, ale taký Liverpool v aktuálnej forme, no podľa mňa by ich hrozne prejeli. Si viem, že nabehne Liverpool nebo Bayern, že jo? To podľa mňa nemají šanci. Ja si to tiež myslím. A nebo naopak dají životní zápas, ale ja tomu proste nevěřím. Protože, no nevěřím tomu. Keby tam bol Zidane, by som tomu vedel, kámo, ale Pochettinovi v tomto neverím, že on tie veľké zápasy bude nejako... ich namotivuje. Keby tam bol Zidane, poviem si OK, Zidane, proste big match manager. No jasný, ale... Zidane je proste manažer do Ligy mistrů, ale ja tomu fakt nevěřím, no. Jakože hlavne ja, když vidím, jakým způsobem oni brání, to je podľa mňa jako skoro nemožný. Že aj minulý rok proti Bayernu proste bránili u 8. Nebránili proste 7. Jo. Hej, a potom zhrozili z tých breakov, čo im vlastne vyšlo, tam no vlastne práve položili. Práve, ale teďka, že jakoby, a to je jako nic proti Leošovi, ale on, Leoš jako není na ty breaky úplně jako, přesně, že by si řekl, ej, je to úplně breakový typ hráče, jako třeba Neymar s Mbappem. Víš, že on to rád zasekne, rád tu zpomalí tu hru a tak dále, a potom ti tam dá totální bombu přihrávku.
ale když tam proti němu tyhle nalítne Liverpool nebo Bayern, který presují jak magoři. Jakože... A další věc je, že viděli jsme Bayern minulého roku, ten druhý polčas toho odvetného zápasu, tam to byl jakože riadný tlak. Hej, a tam, keď mají bránit siedmi takýmto spôsobom, akože to pre mňa ani nepôjde, že to už ten jeden sa tam proste bude musieť vracať. To, no. To nemá šancu. Tak ako Neymar sa trošku vrací, ale furt je to málo, že jo? Je to málo, je to málo. To nemôže byť také, že sem tam sa vráti, povie si, no teraz sa vrátil pozerať, ale to proste dlhodobo musí mať nejakú štruktúru, že bránime v bloku 4-4-2 dlhodobo. No, a nie, že Neymar tam po minúte tam dochodí späť na tú pozíciu. On tam musí proste jezdiť a on tam proste nejazdí. On, keď tam sa niekto vráti, tak sa tam vráti chôdzou, doslova, alebo nejakým poklusom, jeden z nich, a to je pre mňa veľmi málo. Taká kvalita, čo čaká v Lige majstrov, vravím, príde Liverpool, no neviem si to fakt predstaviť. Fakt... Jako a pro mňa to taky zahádali, ty hráči musí chtít vyhrát přece, ne, tu Ligu mistrov, kvôli čemu tam sú, tam nejsou, kvôli tomu vyhráli tu League One, ne? A prostě to nemůžou mít takhle úplně v píči. Jako, hele, je možný, že přijde február, že přijdou vyřazovací část Ligy mistrů. A ty hráči začnou lítat. Jo, oni budou namotivovaní a začnou tam lítat. Hele, je to možný. A kdyby se tohle stalo, tak jsou za mě jako jedni z favoritů. Tak to je jasné, lebo ta kvalita je tam brutálna. Právě, ta kvalita je tam jako obrovská. Ale to prostě víš, že fotbal je prostě týmový sport. A když útočí 10 proti 7, tak tam jako podle mě nemáš jako moc šancí, že jo? No, já souhlasím, jakože fakt, ale nevím, že možno teraz to beru tak, že OK, postupili jsme s prehľadom, dá se povedať, z Ligy majstrov, z ťažkej skupiny, v Ligy 1 máme pohodlný náskok, tak fakt možno je problém početiny jich nějak namotivovat, že by prostě to drtili. Jako je to možný, možno. Ale přece je chceš přece porazit City a jako proti City to bylo hrozný, že jo? A zase se tam nikdo nevracel. No ale prvý zápas zvládli doma. No to jo, ale jako ten zápas teďka z City ne. No ten druhý už nie. No. Hej, ale fakt možno na tú Ligu majstrov proste ten Neymar Messi, že povedia si OK, už sme tu, tak ideme hrať, no. Snažím sa nájsť, že sa niečo možno zmení, stane, hej. Či už tomu veríme, alebo neveríme, neviem, ale už keď ich nenamotivuje ani ten zápas v Lige majstrov v 8 finále proti nejakému Realu alebo proti Liverpoolu, tak... To už je trošku průser potom, no. Je to tak, no. Je to tak. A já jsem na to zvědavej, no. No? Pojď ještě toho Neta. Ještě koho? Jo. Neta. Phillips může opustit Liverpool. Obránce Ned Phillips by mohl v lednu opustit Liverpool. Paradoxně to naznačuje vyjádření manažera Jurgena Kloppa, který 24-letého zadáka chválí. Zlepšil se naprosto neuvěřitelně ve všem. Přesto nehraje, ale za to jej nemůžeme vinit. Potřebovali jsme, aby tady zůstal, abychom měli jistotu, kdyby se něco stalo. Nemůžeme ho tady však držet navždy, to je jasné. Uvidíme, co se stane v zimě. No, to je, když to řeknu takhle otevřeně, tak to fakt vypadá, že odejde. A on jako nehraje vůbec, za mě by tam měl zůstat. Protože... A tak toho půl roka už kritického prežili. Či? Stále tam bude Konaté. Asi jo, je tam ještě Gomez, že jo. Je tam Gomez, je tam Matip, je tam Van Dijk. Asi na toho pol roka dobré, že to nechali. Určitě no, aby si tam nepřišli. Ale zase január, no. Akože zase nechávať si ho ještě potom januári, to už je asi moc. Asi jo. Asi, jako z jeho pozice, pokud bude chtít odejít, což asi chce. A jestli to Klopp řekl takhle otevřeně, tak je podle mě jasný, že odejde. Tam za mě Newcastle, úplně ideální tým, to by prostě má katastrofální obranu. Ned Phillips, dobrý na lopte, výborný vo vzduchu. Here we go. Eddie Howe za 10, za 15 miliónov. No spíš za 15, no. Za 15, dajme tomu. Fakt jakože brutální nákup, podle mě. Zázky, jestli za něj nebudou chtít 20, že jo, třeba. Je to možné, protože on má nový kontrakt, hej. No, to je taky, jako oni ho podle mě, že ho třeba budou chtít pustit, ale řeknou, hele, v létě nám nabízeli 20, odmítli jsme to, tak pokud někdo dá teďka 20, tak to berem. Já podle mě za 10 ho určitě nepustí, nejsou blázni, že jo. Za 10 pustili Shakiriho, který ho nikdo nechtěl. Ještě mi napadlo možno West Ham, kterému se zranil Ogbona, například, jako nějaké riešenie. Možný, aj z dlhodobého hľadiska, pretože Phillips má 24 a vieme, že je to proste tiež výborný hlavičkár, hej, proste keď si predstavíš
Keď si predstavíš Zuma Philips, tak tam ani Ronaldo asi nepomôže na tie centre. Takže bude pre mňa veľmi veľa tých možností, kam by mohli zavrať. Ten West Ham miesto Ogbonu, alebo práve ten Newcastle, ktorý má katastrofálnu obranu. Výborné, jo. Výborné posily. Snáď radši do West Hamu, no. Ja Newcastle chcem, že by sa zachránil. Jo, ja zase přeju Moisimu. Ja chcem, že by sa zachránil Newcastle. Jo. Ja zase přeju Moisimu do Ligy mistrů, takže. No hej, na úkor United, nie? To je taky pravda, no. Ne. Nie, ja to beru tak, že vyhral Európsku ligu. Yes, třeba, tak přesně to, tak. Tak to chcem. Yes. Chce, nebo takhle jinak to řeknu. Chci prostě, aby v Lize mistrů byl primární United, ale hned potom West Ham. Takže... Chce Európsku ligu. West Ham vyhrá Európsku ligu. Buď Európskou ligu. No. Se jo. Finále West Ham Barcelona. Souček. 10.3. minuta. Gól z rohu. West Ham Barcelona. Ty. A ta Barca jenom. Ty vole, jak jsme se sem dostali. No, ako to bude tak... To bude pro mě jakože futbalový moment. Roka, keď Barca neporazí Bayern teraz cez týždeň, mm-hmm. Hej, alebo vlastne tam nezaváha ten Kiev a Benfica, vlastne Benfica, tak mm-hmm. vidieť, akože v živote by som nepovedal, že ja počas svojho životu, ktorý akože vyrastal som doslova na ére Barcelony, dá sa tak povedať, by som v živote nepovedal, že ja uvidím Barcu v pohári UEFA, alebo teda v Európskej lige. Ako pre mňa to bude úplne, že ja budem úplne v prdeli z toho. No, ešte když vypadú pak v osmifinále. No, ako ja budem úplne v šoku, že ty vole, štvrtok je štvrtok, hej, hrá sa Európska liga a ja tam vidím Barcelonu. Akože keď toto sa stane, ja budem úplne z toho akože mega taký, že co to je? Barca v Európskej lige. Hej, že keby sa prebudím z kómy po troch rokoch a uvidím, že Barca proste drtí Európsku ligu, tak poviem si prebohať, v akej dobe sa tu žijeme, yes. Poďte ma do kómy opäť. No, bude to zajímavý, bude to ešte sranda. A ten Leoš v tom Paríži, vieš, no a jak Leoš v tej Barce, no tak on už je v Paríži a dal jeden gól, zatiaľ. Ty vole, hoši, nebláznite. Prej, ty vole, co stalo s tým svetem, prej. No. Roncek United na lavičke. Ne, asi Roncek a Bruno, nebo to Roncek hraje jako Andy Carroll a Bruno náhradník v United. Vole. Takže... Tak a o 3 roky opäť. Dobre, koniec. Utekám na vlak. Yes. Snejte se, vidíme se zase. Pa. Ahoj.